Ahoj, máme další týden, to znamená, že tady je další oblíbený rozkecáno a dneska je tady se mnou Vilko. Nazdar. No a co se týče témat, tak rozebereme si tragický úmrtí pravděpodobně Sally, nebo respektive to, že se ztratilo jeho letadlo. Budou tady nějaký přestupy, o kterých to dneska bude hodně, ať už to je hostování Higuaína, Piontek do ACčka, přestupy do Barcelony, ať už to je De Jong nebo Boateng, případně Balotelli do Marseille. Další, co teď budeme mít, tak hodně zraněných hráčů, nebo hodně zraněných ofenzivních hráčů Tottenhamu, něco o Jorginhovi, máme tady i kousek o Boltovi, že skončil s fotbalem, zranění Neymara s Bellerinem a nadváha Marcela. To je asi podle mě nějak dneska všechno, potom tam budeme mít ještě vaše otázky, takže snad to nepřetáhneme, jako vždycky, že jsme začali na 50 minutách a poslední podcast měl kolik, hodinu a půl? No, hodinu a půl skoro. No, tak doufám, že to dneska bude lepší, že to do té hodiny a půl max, že to dáme. Ale tak my si ještě přidali, no. No, něco jo, no. Ale tak to je prostě, ono se toho stane hrozně moc a vždycky i takhle chci, víš, zhrnout prostě všechno tak nějak to nejdůležitější, co se stalo za ten týden. Aby to byly takový jakože noviny. Klidně můžeš začít s tou první událostí, což je Sala, který vlastně přestoupil teďka do toho Cardiffu, respektive nepřestoupil. No tak přestup se zrealizoval, ale no chlap spadl s letadlom. Já jsem to mal jinak napísané hned, jako se to stalo, jako ten přestup. Jsem to mal napísané, jako že to budeme rozoberat, ale z trochu jiného pohledu, lebo mal jsem rozobraný samotný přestup, lebo ten Sala prestúpil z NAN do Cardiffu za 20 mega. Si vezmi borec, ktorý hral z NAN francúzsku ligu, išiel do Cardiffu, ktorý bojuje o zachranu. A pravdepodobne sa stoupí. A pravdepodobne zostupí a on tam prestúpil. Hej, ako to som chcel rozoberať z toho pohľadu, že aká je tá sila Premier League toho klubu, ten Cardiff vysolí 20 mega len tak proste za hráča. Mm-hmm. No ale udalosti sa trochu zmenili. Souhlasím s tím prvním pointem, já bych asi spíš šel do toho druhého. Co se týče takhle, já jsem četl nějakou nahrávku z WhatsAppu, nevím, jestli je to pravda, nechci to tady prostě Ševraj, to je pravda. Aha, tak asi to teda je pravda. Každopádně nemám to jako nikdy úplně 100% potvrzení, takže nechci úplně říkat, že to tak je, proto to zmiňuji, že je možný, že to třeba bude trochu jinak. Každopádně jsem tam četl, že on už předtím, než letadlo vzlétlo, tak byl nervózní, nahrával hlasovku, že pokud do hodiny a půl se nic nestane, sorry, přišla mi zpráva, z toho vypnu, že když do hodiny a půl se nic nestane nebo ho neuvidí nikde na radaru, takže by ho měli začít hledat. Což už je podle mě jako dost velká známka, že prostě asi něco úplně v pohodě není. Jo. A jak říkám, neviděl jsem to letadlo, nevím, jak to vypadalo, ale prostě... Bylo také maličké letadílko, no. Já jsem viděl jako fotku, zase nevím, jestli to bylo přímo to, protože víš co, noviny ti tam hodí jakoukoliv fotku, oni se s tím moc neserou, ale takže já tomu moc nevěřím, já to, co si přečtu, tak jako mám k tomu hodně velký odstup, čemu věřím a čemu ne, takže si všechno musím ověřovat vždycky 10x, jestli je to z nějakých kvalitních zdrojů. Každopádně jako tam, ono, já vždycky hledám něco, jak se může udělat nějaký krok, aby se to nestalo v budoucnu. Prostě v první řadě asi letět jako kvalitním letadlem, jo, ale ono prostě zase to není úplně levná záležitost, jo. Nějaký takovýhle přelet letadlem klidně může stát prostě třeba milion, nebo já nevím kolik, prostě nelítám letadlem vlastním, takže jako nevím, ale jo, prostě může to stát fakt hrozně moc peněz, což samozřejmě Cardiff, pokud by věděl, že se mu může něco ohrozit na životě, tak to samozřejmě zaplatí ty peníze. Ale je to o tom, že oni ty hráči takhle lítají pravidelně a nic se neděje. Jo, víš co, jakoby nejsem nějaký letecký expert, abych tady rozebíral vítr a tyhle věci, sám o tom nic nevím, nerozumím tomu prostě. Takže si spíš počkám na vyjádření někomu, kdo tomu rozumí. Ale minimálně prostě, já vždycky mám to procento, že ještě doufám, že se najde. I když už se psalo, že se nenajde, tak já mám vždycky takovou prostě, a to je ve všem, to není, to je prostě v čemkoliv, co dělám, nebo co se stane, tak mám aspoň 1%, že doufám, já, že prostě víš, že něco třeba se někde najde, nevíš, jo? Já nechci být jako taky, ale šance není žádná.
Já vím, já jsem to četl, já jsem četl o těch záchranářů, že ta šance je prakticky žádná, ne ani minimální. Už po prvom dni prostě, keď už oni našli prvý den a jak to zrušili to hledání v noci, tak už prostě neprežiješ, to nemá šancu. A i kdyby pristáli někdy na vodě, alebo čo, tak prostě nemá šancu. Jak říkám, nevím, jaký jsou tam podmínky, ono teoreticky může se dostat... Víš, pokud já nevím, jestli mohl přistát třeba na nějakém ostrově, který tam třeba je, a tam někde být, jo. Jasně, pokud je ve vodě, tak to je konec, jo. Ale teoreticky když můžeš přistát nějakým... On spadl nad průplavem. To se ví, že spadl nad nějakým průplavem. Mm. Takže tam není ani v okolí nějaký ostrov, jo. Nic, prostě do vody. Tak to je na hovno. Ale jako k tomu asi už není nic moc co říct, no. Je to samozřejmě smutný. Takovýhle věci se prostě dějou. Samozřejmě pokud je to fotbalista, je to vidět o to víc. No je to zmedializované poriadně. Přesně tak, no. Ale takhle to řeknu. To, co se děje, tak ještě jinak, abych to sformuloval správně. Pokud se něco stane nějaký známý osobnosti, nemusí to být nutně fotbalista, vždycky to je rozmazaný víc. Ale tady bych se u toho trošku jako by pozastavil, protože je to letadlo a kdykoliv spadne prostě nějaký letadlo nebo se stane nějaká letecká tragédie, vždycky se to řeší. Vždycky. Takže já si myslím, že v tomhle případě by se to jako řešilo i v momentě, kdyby to nebyla známá osobnost. Víš, jak to myslím? No, jako řešilo by se to, ale bylo to malé letadlo, zemřeli iba tam dva ľudia, čiže ono by to nebylo až tak, víš, ono keď spadne nějaký Boeing veľký, tak sa to rieši, lebo to je smrť 150 ľudí, vieš. Ale takéto malé lietadla, keď spadne, tak podľa mňa sa to až tak nerieši. A tam je potom otázka, jak sa třeba vyřešili ty veci? Víš, jak byl ten trojuhelník Bermudským? To bylo, no. Nejsem si tý teďka. Tam taky ty letadla mizely, ne? A našlo se nikdy něco, nebo zjistilo se nikdy něco, nebo nikdy? Nevíš taky, já taky nevím. Hele, dejte nám to vědět do komentářů tohle, jestli někdo sleduje ty letadla, nebo znáte někoho, kdo to sleduje, tak klidně se zeptejte, nebo jestli vám se chce hledat na netu, tak klidně hojte nám to do komentářů, protože tohle mě jakoby reálně fakt dost zajímá, co se dělo třeba, co se děje prostě s těma letadlama, který se ztratí a nikdy se jako nenajdou, protože přece nemůžou jen tak zmizet. A dneska už máme taky technologie, že prostě najdeš všechno, i kdybys měl najít vrak, tak prostě ho najdeš nějakým způsobem. Tak jestli ty letadla jako úplně zmizí, nebo víš, jakoby, co se s nima děje. Vo vodě skončí. No jasně, ale i v té vodě prostě se nerozpadnou. To tam zůstane stovky let, takže najdeš minimálně nějaký ostatky. Víš, jak to myslím? No, možno, hej. No, ale můžeme se asi přesunout na další téma, protože tady asi, co k tomu říct, jakoby, já když jsem to viděl, tak mě jako zamrazilo, protože když prostě kdokoliv umře, není ti to příjemný. No, já jsem tu mal ještě nějaké statistiky toho stálu, lebo prožíval jakože vážně parádnu sezonu. To klidně můžeš říct, to může být jako zajímavý. Když no, tak Sala prožíval parádnou sezonu v Nantes. Vlastně za 1377 minut v League One strelil 12 gólov. A ono, možno si povie, že čo je to 12 gólov, ale keď si vezme, že Falcao strelil 8, Dembele strelil 6, Fekir strelil 6 a v rámci top 5 League mal rovnako gólov ako v Lige, mal rovnako gólov ako Ronaldo, alebo viac ako Paco, Royce, Werner, Aguero, Lewandowski, Icardi, Griezmann, ako čo viac povedať, parádna sezóna. Mm-hmm. No jasný, a to je přesně to, jo, to dobře, když se odkloníme trošku od toho fotbalu, ty statistiky jsou jakoby neskutečný, tak je to jakoby i něco pro vás, jo, že prostě nechci tady dělat nějakého mudrce nebo něco takového, ale prostě vážit si jakoby každýho vlastně toho dne, i když to je prostě těžký v tom, kdy jo, pořád seš prostě v nějakém zhonu, pořád něco děláš, pořád se něco děje, musíš tohle, to někdo potom něco chce a tak dále. Případně, ať už jste v práci nebo ve škole, jo, prostě pořád po vás někdo něco chce, takže úplně jako chápu, že není to jednoduchý, ale tady můžete krásně vidět, že z ničeho nic, v nejlepším věku, prostě se vám může něco stát, stane se tragédie, nemusíte spadnout letadlem, jo, prostě autobus, nehoda, cokoliv. Takže to je jakoby i pro vás se zamyslet vlastně nad tím, jak třeba trávíte prostě nějaký čas svůj a jestli je to něco, co jako reálně fakt chcete dělat, anebo jestli to děláte kvůli tomu, že to někdo jiný po vás chce. Asi do tohle nechci nějak moc víc zacházet, jenom taková krátká vsuvka o tomhle, že to jako může po naučení, který se z toho můžeme vzít, že všechno končí a my nikdy nevíme kdy. Tak, tak. A půjdeme teď už na ty pozitivnější témata. Jdeme na pozitivně. Mám tu ještě ty pár jiných leteckých nešťastí, které se staly, také významnější.
Můžeš, dobře, to se k tomu bude hodit, klidně povídej. Tak ještě tu mám akože nešťastie zo 6. februára 1958, kedy vlastne spadlo lietadlo Manchester United, to je asi taká dosť známa téma a zomrelo vlastne až 8 hráčov a dokopy 23 ľudí. Mm-hmm. To asi také nám je celkom blízke. Jo, určitě, určitě, tak jako, jako fanoušek Manchesteru prostě, no. Tak to je pro mě to nejsilnější, že jo, to je prostě no. Jako, o toho, s tom film jsem viděl třeba 10x a 180x ročí. Takže prostě jako tam ani nejdou jako udržet slzy, jo, takže jako to a ten je tým, prostě. A ten tým byl parádný. Mm-hmm. Kámo, ten tým on reálně mal na to, že by, vlastně to bylo to období, kdy Real Madrid vlastně mal tých prvých 5, alebo koľko vieš, tých vyťazí v tej Lige majstrov predchodcovi, vieš. A reálne ano. Ten tým, on podľa mňa mal na to, aby to ich porazil. Mm-hmm. Lebo tam boli, tam boli neskutoční borci, vieš. Proste Duncan mal 21 rokov, alebo koľko, on už mal od 16 hral v Ačku proste, až to bol, to bol najväčší talent, možno. Aha, aha. Jo, tam, byla to jako obrovská generace. No. Ale prostě takýhle věci se dějou a je to tak, že musí to být prostě co nejvíc zaopatřený. Jo? Dneska už podle mě je skoro nemožný, aby spadlo letadlo. Velký jako. Že už víš, už máme tolik opatření, ale jsou prostě jiné věci, které se jako můžou stát. No, takže, no jasné. Ale ono, když si vezmeš, každý rok aspoň, já tak minimálně postraním aspoň dvě velké letadla, které spadne. Mhm. Jo, děje se to, no, je to prostě, je, potom, potřeba, je potřeba pořád jakoby jít proaktivně. No, dobře, malý. Můžem teda na to hostování, nebo respektive na ty přestupy konkrétně. No a pojďme na to. Já začnu teda hostováním Higuaína v Chelsea, který moc rozebírat nechci, protože už jsem o tom, dneska ráno jsem o tom dotočil video a v sobotu to video vyjde o Higuaínovi do Chelsea. Takže tenhle přestup jenom, nebo to hostování, můžeme říct, že se stalo, ale nechci do něj nějak moc chodit, protože dělal jsem o tom video a bylo by nesmysl o tom mluvit teďka. Asi si souhlasíš takhle? No jasné, můžeme. OK, OK. Můžeš teda na toho Pionteka, protože ty si o něm už točil video a už o něm víš mnohem víc než já, takže můžeš klidně lidem trochu víc představit a vlastně i mě, protože já o něm vím jenom to, že jak jsem viděl to tvoje video. No tak Piontek je polský útočník, který má 23 rokov a vlastně přestoupil do ACčka vlastně po pol sezóně v Janove, kterou mal jakože, má parádnu tu sezónu zatiaľ, za 35 milionů, nevím, jako za mě to je trošku risk. Ísť kupovať borca, ktorý síce je mladý, má pol sezónu brutálne dobrú, ale vieš, ak robím sem tam tú rubriku jednosezónna hviezda. Přesne, na to som si práve spomnel, pretože ja som i toho Pionteka som trochu zmínil v tom hostování Higuaína, trošku je tam zmíněný, ale fakt jenom okrajové, pretože chtěl som mít primárne okolo Higuaína, každopádne je tam trochu zmíněný. A co je třeba zajímavý, tak když se podíváš na základní sestavu ACčka, tak když mi dáš chvilku, tak já tady vyhledám přesný věky těch hráčů, protože já to tam mám někde napsaný. Každopádně je to jakoby extrémně mladý tým, ale co chci říct k tomu Piontekovi, tak on právě, to je ten problém, že on odehrál dobrou půlsezonu a ty nevíš, může z něho být druhý Rashford, ale taky nebo z něj... Bylo a bylo ty. Přesně, anebo může z něj být druhý Belotti, jo. Takže tam prostě reálně jako nikdy nevíš, co... Je to prostě obrovský risk, do kterého já osobně bych nešel, protože AC není v situaci, kdy si může jen tak dovolit vyhodit 35 mega. Nejsou v té situaci momentálně. Pokud by to udělal nějaký klub z Premier League, OK, ty mají peněz prostě nesmyslný. Everton je bohatší prostě než ACčko. Jo, takže tam ještě bych si řekl, OK, mají prostor riskovat, ale u toho ACčka tam nemají jako reálně moc prostor riskovat. Já, když jsem sledoval toho Pionteka, jako já nepozerám zápasy Janov už, tak to se asi přiznáme, prostě no, nebude sledovat Janov, keď máš různé jiné týmy, ale když jsem sledoval tak videa, on mi přišel hráč, který prostě dostane center, dostane loptu do 16 a dává góly. Ale aha. Jak se pozrám reálně na ACčko, tak tam okrem Susa nemáš jedného hráča, který ti vytvorí šancu. A to byl přesně problém Higuaína, že jo, fácečku. No a víš, a Piontek taky jistý, on prostě dával iba góly z pokutového území, nevím, či vůbec dal jeden z mimo. Aha. Prostě
to mu tam dá loptu. No, a to se zase dostáváme k tomu scoutingu. Jo, já jakoby ten přestup nechci kritizovat, protože jak říkám, já jsem neviděl ani jeden jeho zápas. Jediný, co jsem viděl, je tvoje video. Prostě na Janov prostě nekoukám. Teď se na ní asi podívám, když hraje v ACčku, tak se na nějaký zápas jako podívám, ale... Teda jste zvykli s Neapolom. No, tak to se třeba určitě jako budu dívat. Akorát jsem točil předpokládáno, takže je to tam. Aha. No, takže pro mě zase to je možná ukázka scoutingu. Jo? V momentě, kdy nemáte kreativní hráče a nedaří se jednomu zabijákovi, což je Higuain, tak přece nemůžete přivést dalšího zabijáka. Jo? Nechci ten přestup kritizovat, že říkám, nevím, neviděl jsem ho hrát, ale podle toho, co říkáš, tak ten přestup jako moc smysl nedává. By tam spíš potřeboval někoho, kdo je schopný si vytvořit šanci sám. No, alebo ten Calhanoglu není tiež prostě nehraje to, čo asi by očakávali, že hraje. Potom tam je Borini, vieš, no, Borini ani, podľa mňa ani v Sunderlande sa nepresadil. To je ono. No a vieš. A teraz, poslednú dobu sa akože veľmi chválí Bagayoko. Jo, souhlasím, ja som ho taky chválil v tom videu, teda, dobře, dal som ho do nejhorší sestavy roku 2018, ale říkal som, že poslední mesiace sa zlepšil. No, teraz posledné zápasy šiel riadne hore. Akurát tam je problém, že on keď hraje s tým Kessim, tak proste tam nemá to tvoriť, absolútne. No, jasne, to je proste... paketu z Brazilčana, no ale stále prostě, víš, keď tam je Kessi, Bagayoko, to je také defenzívnejšie, no. Tam by to chtělo jenom jednoho z nich, no, ale to už zase zabíháme. No, to už jdeme trošku jinak. Ale každopádně, já tady mám třeba před sebou teďka sestavu toho ACčka a jenom když se podíváš jako na věk, jo, tak máš prostě Donnarumma v brance 19, potom Calabria 22, Caldata 24, Romagnoli 24, Rodriguez 26, Kessi 22, Bakayoko 24, Hakam 24, Paketa 21, Suso 25 a Piatek 23. To znamená, nejstarší hráč celého týmu je Rodriguez, který mu je 26. Jo, samozřejmě máš náhradníky a tak, ale pokud bys poslal tuhle sestavu, tak máš prostě extrémně, extrémně mladý tým, což se mi třeba na tom ACčku jako líbí. Jo, že jdou tohle cestou, což je opak toho, čím jde Inter například. No ale myslíš si reálně, že ty hráči, kteří tam jsou, že reálně mají na to dosáhnout nějaký vrchol poriadný? Tak nebavíme se o vrcholu, bavím se o tom, že se dostane... Mať mladé mužstvo je jedno, ale či dokážu s tím aj něco reálně uhrať. Tak potřebuješ tam potom k tomu kvalitu, že jo? Ale za mě třeba obrana je super. Věkově dokonalá, co se týče jakoby nějakých individualit, tak podle mě dostatečně dobrá na sérii A, včetně brankáře, který je skvělej. Záloha až moc defenzivní na mě, chtělo by to jenom jednoho z nich. Buď Kessiho nebo Bakayoka, jenom jednoho, určitě neba. Určitě. A vedle něho právě někoho kreativního. Prostě hráč typu Fabregas by tam byl totální bůh. No. Víš, a ten, ten Paketa, on by mal být ofenzivní, sice jsem ho neviděl, lebo však teraz dva zápasy, myslím, iba odohral, ale on by mal být ten ofenzivnější, ten kreativnější, tak jsem zvědavý. Souhlasím, ale pořád tam potřebuješ ještě někoho, kdo, protože ale... já si pamatuju Bakayoka s Chelsea, on nebyl schopný ani přihrát, jako no. To bylo fakt takový jako felajny menší, no. Ale ještě zraněný je Bonaventura, který by tam teoreticky mohl být. Bagayoko, Bonaventura a ten Paketa v středě. No, tak to je otázka. Já si Bonaventuru pamatuju jakoby ofenzivního záležníka, ale zase nesleduju tu sérii A úplně každý zápas, takže je možný, že je třeba schopný zahrát na osmičce jako klasického středňáka. Víš, že zase bude mít defenzivního, před sebou ofenzivního nebo ve 4-3-3. Proč jako ne? Teda například poslední zápas hrál, myslím, poslední nebo předposlední hrál, myslím, Bagayoko, Paketa a Calhanoglu. Čiže to bylo dost také, takže myslím si, že by to nemělo být problém. Aha, no tak v tom případě jako úplně v pohodě, no. A jasně, ACčko potřebuje, za mě potřebuje hlavně křídlo, jo, prostě někoho, kdo reálně dokáže udělat to rozdíl soubojem jeden na jednoho. Jo, prostě dokážu udělat ten rozdíl, protože mají tam kreativního Susa, super, ale Suso není žádný závodník, on ti neveme míč a neprojde pět hráčů, jo, víš, jak to myslím. No, mně se páčilo, když tam mali prostě Deulofea, víš. To, skvělej, já třeba Gerarda mám hrozně, hrozně rád, no. Podle mě to úplně skvělý hráč a nedoceněný hrozně, jenom má nestálý výkony. Já jsem ho viděl tam v pár zápasů ACčku a on byl jeden z malých hráčů, který jich tam vodil, lebo on ten dribbling má parádny. Jednoznačně, on je fakt jako výborný. I teďka ve Watfordu se mu daří, no. Takže... A pro mě tak... Jaká byla ta situace a proč ho nekupili, alebo ako čo to tam bylo přesně? Ale... Barcelona na něj měla předkupní právo. No, takže asi potom se vrát, no. Ale ako to je veliká škoda, že tam neostal. No určitě, pro ACčko i pro něj vlastně. I pro něj, no. Takže to je jako 100%. Reálně, keď si vezmeš, ten Watford hraje parádný futbal, darí se jim, jsou vysoko.
Mm-hmm. Ale pořád s ACčkem má šanci zahrát Ligu mistrů. To je pravda, no ACčko je samozřejmě větší pojem jako Watford. Je jednak větší pojem a za mě i teďka jdou už celkem správnou cestou. Neříkám, že se už letos dostanou do Ligy mistrů, ale za mě jdou správným směrem, co se týče nákupů. Jo? Mají tam prostě mladý hráče, myslí na budoucnost, není to tak, že prostě víš, nakoupí hráče, kterým je 28-29, aby hned měli úspěch, ale jdou postupnou cestou a za mě se třeba projekt ACčka momentálně líbí a myslím si, že do pár let můžou být úspěšný, což úspěšností myslím, že budou bojovat o top trojku v sérii A. A myslíš si, že to bude s Gattuzom? To si nemyslím, ale myslím si, že to bude s tím hráčským kádrem, který mají. Podle mě by se jako sa ponúka Gattuza zbaviť a myslím si, že je dosť veľa dobrých manažerov voľných, ktorí by to vzali. Určite, určite. A hlavne ten kádr ako má potenciál, ak sú ešte mladí, tak to je super, no, jo. Môžeme sa tam, no jasne, je tam, je voľný třeba Leonardo Jardim, že jo, ktorý měl veľký úspechy s mladým Monakem. No s Monakom, Jardim, proste je peckar. Práve, a on by bol podľa mňa třeba úplne ideálny pro ACčko. Určite. A voľný aj Conte. Prečo by nemohli s Conte trénovať ACčko? Proč ne? Je to tak. Proč ne? No. Aj Mourinho. Přesně tak, taky. No. Ale pokud záleží, co prostě ACčko chce hrát, Conte ani Mourinho ti tam nepřinesou ofenzivní fotbal. Jardim? Ten jo. Stejně tak práce s mladýma Jardim dokáže. Conte ani Mourinho, no Mourinho ještě jakoby trošku, ale Conte vůbec není schopný prostě pracovat s mladýma hráčema. Mourinho jak kdy, je to u něj hodně specifický a potřebuje specifický mladý hráče, se kterým prostě typologicky ideální hráč pro mě, tak tomu tu šanci dá. Ale no, je to jako složitý, no, je to složitý. Tak ale Mourinho by tam prilákal aj väčšie hviezdy, lebo veľa asi... No jasně, jasně. Veľa hráčov túži hrať pod Mourinhom. Pořád je to tak, podle mě. I když má tu reputaci mezi fanouškama, podle mě mezi fanouškama má mnohem horší reputaci, než má mezi hráčema a trenérama. Určitě. Stačí si pozrieť, čo o něm hovorí Ibrahimovič, prostě, víš. No jasný, jasný, právě tyhle hráči, to je prostě... Ale Pochettino prostě, který povedal, že iba pod Mourinhom hral na krídle a že přišel nový manažer. Kto šel po Mourinhovi, Benitez? Yes, Benitez. No a Benitez ho chcel dať na krídlo a on proste povedal, že on hraje iba pod Mourinhom na krídle. Takže pre Mourinho... No jasne, a v momente, kdy ti tohle řeknú, tak víš, že toho hráče proste musíš prodat, anebo skončit. No. Víš, jak to myslím, protože proste v momente, kdy ti tohle niekto řekne, totálne ti podry autoritu ako kouče. No. A co chceš pak dělat? Ono má to vliv i na ty ostatní hráče, nejenom na toho jednoho. To postupně, víš, či to se to jakoby ničí a i to byl jeden z důvodů, proč Benitez nakonec v Interu neuspěl, i když no a, už je to jakoby hodně let. No a u Mourinha to také, že prostě tam jsou iba podle mě dvě volby. Buď ho miluješ, alebo nenávidíš. Víš. To máš no, jak s Essienom. Essien byl prostě Mourinho hráč. Určitě. Hej, ale například taký Pogba, no, on asi k Mourinhovi by už druhýkrát nešel, si myslím, víš. Ne, to už v žádném případě by za ním nešel. To je jasný, že ne. Ale některý hráči prostě tím kvázi cestovali, hej, však Zlatan přišel do United len kvůli tomu, že tam byl Mourinho, s kterým rok už tam jiný důvod nebyl. To v žádném případě mohli jít kamkoliv jinam, že jo. Prostě no. Mohli tam kam by ukázal. Ale chceli za Mourinho prostě, lebo Mourinho. Přesně tak. Aby jsme se posunuli teda dál, tak máme tady další dva přestupy. Konkrétně jsou to oba přestupy do Barcelony. První byl Boateng, který přišel vlastně na hostování do konce sezóny za 1 milion plus opce na dalších 8 milionů. Tak. Na trvalý přestup. A druhý byl De Jong, tak začneme asi tím Boatengem. No, nebo... když to je aktuálně. No, můžeš klidně. No, já když jsem toto viděl, kámo, já jsem nechápal. Já jsem vážně nechápal, že Kevin Prince Boateng zo Sassuola ide do Barcelony. Ako, doteraz k tomu nejak nechápem. Ako dobre, odišiel im Munir, hej, ako to se ví, teraz akože chcú ho nejak náradiť, ale proste, že vezmu Boatenga. Hele, ja když som to videl poprvý, tak som sa na tom hrozne smál. No, ja to istý, víš, proste. Ale postupne odešiel ten Munir, to je jako dost důležitý. Oni prostě potřebují někoho na lavičku. To je jako první point.
druhý point je, že Boateng už má za sebou ty excesy všechny, ty, on byl prostě magor, jo, to si tady nebudem nic nalhávat, on byl prostě magor. Ale tyhle excesy už má za sebou, hraje momentálně jako v útoku, to znamená, je to jako útočník, zároveň může nastoupit jako na víc postech, takže nikdo od ní neočekává, že by hrál jako pravidelně, to od ní ani nikdo chtít nebude. A je to prostě takový trochu jako rapl. A já si myslím, že tohle klidně by Barceloně jako mohlo, ne nějak extrémně, ale mě ten přestup třeba jako, co se týče hostování, za absolutně prakticky za nic, jako víš, ten 1 milion je prostě nic, tak mě to třeba jako smysl dává, protože je jasně, v létě se podepíše nějaký mladý útočník, který postupně nahradí Suáreze. To je jasný. Boatenga jako nepodepíšou, nekoupí ho. To je jako na 99% jasný. Ale jako záplata do konce sezóny, mě to třeba připomíná, když Barca vzala Henrika Larsona, jestli si to pamatuješ. Barca? United, ne? Takhle. United ho vzali, ale Barca ho tam měla taky, pokud se nepletu. Já se podívám, ale myslím... Lebo Jan Lasona spojeného iba s tým hosťováním krátkým Manchester United. Hele, teďka jsi mě trochu zaskočil, ale myslím, že hrál i v té Barceloně, já se podívám. Okay. Henrik Larsson. Tak počkej. Yes, byl v Barceloně. Už jsem se lekl, že jsem se přeřekl. Jo, 2004 až 2006 odehrál 40 zápasů, dal 13 gólů. Pěkně. Takže... mě to právě připomíná toho Larsona, protože to bylo jako dost podobný. Taky tam přišel v pokročilejším věku a nikdo o něj nečekal, že bude v základu. Prostě a nakonec spíš jako překvapil. Víš, že byl to takový náhradník, který už ale byl zkušený a mohl nějakým způsobem ovlivnit třeba i ty mladší, protože jasně, řekni si ty Boateng, prostě je to jakoby negativní persona možná, nebo určitě, ale to jsou věci, které se jako staly podle mě v minulosti a on v poslední době se jako dost uklidnil, Boateng. Takže já ten přestup jako nevidím, za mě je to spíš jako pozitivní než negativní ze strany Barcelony. Krátkodobý řešení. O krátkodobý řešení to je určitě, ale podle mě tam kvalitu neprinese žádnou. A vzhledem na ty statistiky, které mal v posledních sezónách. Nevím, či si to sledoval. Mám to ne, nekoukal jsem. 21 ligových gólov od sezóny 2014-2015. A kolik měl třeba poslední minulou a letošní sezónu, nevíš? V minulé sezóně v Las Palmas 10 gólov. A v této mal, myslím, v této sezóně myslím jeden gól, alebo dva v Sassuole. Aha, ale jako v Las Palmas 10 gólů jako není úplně málo. To není, to jako to bylo celkom pěkné. No ale tuto sezónu v Sassuole asi jeden alebo dva, nemám to vypísané. No jasně. No ale poslední to nic extra. Já takhle určitě to není nic extra, ale je to jakoby úplně jiný typ hráče. Já mám prostě rád, když ty týmy jsou složený trošku výš různě multikulturně, že přinesou tam něco jiného. Boateng tam přinese trochu víc vášně, trochu víc třeba bojovnosti, trochu víc energie. A nemyslíš třeba... si, že keď chceli takovou jakože poločnou náhradu, že našli by lepšího hráča? Napadá ti někdo? Tak nějaký útočník prostě, který hraje málo, alebo nehrá vůbec. To je právě otázka. Oni mě třeba nenapadá, víš, jakoby žádný takový útočník, který... A tam je dost důležitá otázka cena. Tam je podstatný, aby ten hráč v daném klubu, pokud v daném klubu nehraje, tak to asi jako není moc ideální, a pokud hraje v malém klubu, tak pro ten malý klub je většinou důležitý. Což znamená, že pokud je pro malý klub důležitý, tak ta cena bude, dneska už 15 milionů je nic. No, takže ta cena prostě bude minimálně 10, prostě, ale to je úplný minimum, spíš okolo 20. Ale jo, pokud... že by nebylo lepší radši zobrat hráča z lavičky z velkého klubu, jako z malého. A Boatenga zvlášť. A koho ale třeba například? Jako rozmýšlel nad hráčmi, kteří tam jsou. Víš, jakože dobře, můžeme si říct, že Giroud by jim pomohl, ale Giroud tam nepřijde za mega. Giroud by stál třeba 15, aspoň minimálně. Bačuaj? Teoreticky mohlo by být, ale neprosadil se v Valencii, že jo? No, to je pravda. No, ale ani Boateng se neprosadil. Sassuole. No. Když to vemeš takhle, tak prostě pokud se budeme být o La Lize, tak prostě Boateng dal 10 gólů v Las Palmas a Bačuaj dal asi jeden, jestli nebo dva, za půl roku ve Valencii, která je mnohonásobně lepší než Las Palmas. To je pravda. Ale takhle, jako určitě Bačuaj je jedna z těch možností, ale to je hráč jako na hostování.
No ale on by asi chcel skôr hrať, čiže on by tam asi pro mňa ani nešiel. Druhá vec, no a hlavne Bačuaj, pokud by šel na přestup, tak by stál prostě taky dost. To by stál minimálně. A na prestup, vieš, to není Bačuaj útočník, že na ňom to nemôžeš postaviť celý útok. No jasne, jasne. Ani počítať s tým, že nahradí Suárez a tam príde úplne iný útočník. Určite. Třeba Werner. Tak, tak, presne. On ako prvý napadol tiež. Mm-hmm. A co se týče toho druhého přestupu, De Jong, který přišel teda z Ajaxu, máš ho nějak nasledovanýho nebo vůbec? Iba tak z videí nejakých, článkov nejakých a možno neviem, jeden zápas Ligy majstrov. Aha, aha. Chceš o ňom začít, nebo mám ja? Môžeš ty, ja potom ťa niečo doplním. Ja mám niečo vypísané o ňom, nejaké štatistiky, aj tak, čo som nasledoval nejaký ten štýl. Mm-hmm. Hele, ja som na ní práve trochu koukal, taky samozrejme holandskou ligu jako nesledu, takže jenom to, co som prostě videl v Lize mistrů, ale... Mě třeba zaujalo, že je to jako další kreativní mladý hráč a on se hodně podceňoval Artur. Artur, můžu vám říct, kdo jste neviděli hrát Artura, běžte se podívat na Barcelonu, protože ten hráč je totální klenot. Pro mě Artur je prostě budoucí jeden z top záložníků na světě. Fakt jako hraje úžasně a v březnu, jak poletím do Barcelony, tak se těším jako jasně na Messiho a pomesím hned na Artura, protože Ten hráč je prostě speciální. Co se týče De Jonga, tak je to defenzivnější typ. A teďka je otázka, kam ho Barcelona kupuje. Jestli to má být náhrada za Busquetse, což je podle mě zatím brzo, protože Busquets je pořád podle mě top, a nebo to má být do té trojčlenné zálohy jako náhrada za Rakitiče. Jo, že by hrál Artur, De Jong a za nima Busquets. To je otázka, na kterou jako zatím odpověď neznáme, ale podle mě to asi ta nejvíc pravděpodobná varianta. Tu tě něco teraz doplním. Já si myslím, že De Jong je z dlouhodobého hlediska náhrada za Busquetsa. Mm-hmm. Z dlouhodobého určitě, lebo prostě on je defenzivní záložník. Ale mm-hmm. v Ajaxe hrál aj v rozostavení 4-2-3-1 vlastně toho jedného z tej dvočlennej. Akože dvoj... mm-hmm. Čiže teoreticky je možno aj možné, že on bude... No, ak by Barcelona niekedy v živote prešla na 4-2-3-1, tak vlastne by mohol hrať aj toho, no, tú šesku tam, v tej dvojčlene. Mm-hmm. Jasne, to je práve tá možnosť, ktorú jako oni mají. On hral i stopera, co som on hral aj stopera, ale on sa aj sám vyjadril, že on nie je stoper, že on sa hrá záložníka. No jasne, stoper jako určite není, jenom že hrál, což znamená, že má nejaké skúsenosti z toho stopera, určite. Pomůže ti to prostě při bránění a tak dále. Za mě takhle, já si taky dlouhodobě si taky myslím, že je náhrada za Busquetse, ale teoreticky, proč by to nemohl, proč by teďka nemohl hrát místo třeba Rakitiče, který se mi třeba vůbec nelíbí. Určitě by mohl. Barcelona prostě to, že ho v létě neprodala, tak udělala obrovskou chybu, že ho mohli prodat za Raketu, klidně za podobnou cenu, za jakou teďka přišel De Jong, ale teďka už ho jakoby prodej třeba za polovinu, že jo, Rakitiče. Ako já si těž myslím, že z dlouhodobého, akože další sezóna je skôr Busquets, Artur, De Jong, a potom by to klidně mohlo být De Jong, Artur, a niekto ku ním. Napríklad aj ten Aleňa mladičky, ale to je taká... Přesne som to chtěl říct, no. Som chtěl zmínit do Aleňa, no. To by bol asi taký sen fanúšikov Barcelony, ne? No, určite. Jednak on a i zároveň proste takhle mladí hráči. Je samozrejme otázka, jak by se s tím vypořádali, jak je psychický tlak a tak dále, ale je to určitě jako možnost. A nebo je tam taky možnost vrátit tam Coutinho, že jo? Mít prostě zálohu De Jong defenzivní. No takhle, buď 4-3-3, to znamená, že by byl De Jong defenzivní, Artur jako osmička, no jako pravý, a Coutinho jako levej střední záložník. Tak, tak. Alebo potom na 4-2-3-1. Přesně tak. Coutinho na desiatku, zľava môže ísť Dembele, zprava môže ísť Messi, na útoku útočník alebo Suárez, a tým pádom by to znamenalo možno aj viacej akože hracieho času pre Malcoma. Určite. Vieš, lebo teraz, keď Coutinho hraje zľava, krídlo, tým pádom napravo už je Messi, je tam ešte Dembele, ktorý strieda, no ale Malcom už... No, teďka práve hraje Dembele místo Coutinho, Coutinho teďka strída. No, alebo, to je princíp ten istý, či hraje ten alebo ten. No, jasne. No. Ale pro Malcoma to místo není. Coutinho vystrieda Dembeleho stále iba, vieš. Čiže stále Coutinho Dembeleho, alebo Dembele Coutinho je jedno. No, jasne. A to je práve... No, minimálně, ale mi to dává smysl, protože když se podíváme mnohem víc než třeba přestup Rabiota, o kterém se dlouho spekulovalo, že by měl jít do Barci,
a uvidíme, třeba jako v létě ještě půjde, ale mně mnohem víc přestup De Jonga dává jako mnohem větší smysl, než právě třeba ten Rabiot. On je De Jong je prostě parádně. Nevím, či si například v zápase s Francúzskom, čo hrali v Holandsku nedávno, nevím, či to bol prípravný zápas, alebo Liga národov, alebo čo to bolo, De Jong bol brutálny. A on na to, že je defenzívny záložník, on má taký dribbling parádny, že to je neuveriteľné. Vážne, on chytí loptu, vie ju vyviesť, vie ju parádne vyviesť, veď dokonca je už štatistika na internete, že vlastne od toho, ako mal debut v Eredivisie od roku 2017, má najväčšiu úspešnosť ako driblingu pri hráčoch, ktorí majú aspoň 50 driblingov. On má reálne úspešnosť okolo 90% driblingu, ako nedribluje veľa. Což sa vlastne nabízí, že by mohol hrať roli Modriče v tom prípade, ktorý je vynikající dribler. Ako neviem, ako je na tom Modrič počtom driblingov za zápas, nemám to naštudované, ale čo sa týka úspešnosti driblingu, je parádny a aj teraz, keď mi štatistika z Eredivisie, tak má vlastne 27 z 36 úspešných driblingov. Defenzívny záložník. To je extrémne číslo. Proste. A on je stále voľný. On sa stále ponúka, hľadá krátke prihrávky, dáva, stále je voľný, ponúka sa. Veď napríklad v zápase s Francúzskom, on mal 112 dotykov z loptou. Najviac z celého. Proste. On je neskutočný. Neskutočný hráč. Ako pre mňa Barcelona zrobila parádny nákup. A teďka je ta druhá věc, nebylo ale 75 mega hodně, protože to, že je to kvalitní hráč, nikdo nepochybuje, to je nám všem jasný. Ale ta cena prostě 75 mega je prostě jako ranec, je to fakt raketa, i na dnešní ceny je to pořád hodně. Tak je to určitě ranec, ale na druhé straně, když si vezmeš toho teraz Pulisiče za 60. No jasně, on je podle mě mnohem lepší, no je to jasně, úplně jiný posty, ale pokud bych si měl vybrat, no dobře, tady je to jakoby složitý, ale za mě je větší šance, že se prosadí De Jong v Barceloně než Pulisic v Chelsea, jako 100%. Nechci je srovnávat, protože jeden je ofenzivní záložník a křídlo, druhý je defenzivní záložník, případně osmička, ale za mě třeba mnohem radši bych ty peníze investoval do De Jonga. De Jong je parádny, to je jako za mě, já nevěřím tomu, že on se nepresadí v Barceloně. To by som bol jako velmi zklamaný. A ještě předtím, jako jsme začali točit podcast, videl som na Facebooku akože screenshot Instagramu, kde jeho priateľka dávala, že boli na zápase Barcelony pred 3 rokmi a že to bol vlastne jeho vysnívaný klub. A že teraz sa vlastne jeho sen splnil, vieš? Čiže... Aha. Což je to nejlepší, co sa môže Barcelone stáť. Protože v momentě, kdy i bojuješ pro ten klub, máš ho fakt rád, je to nejaký tvoj oblíbený klub, tak dáváš tomu přirozeně víc. A celková je tá stopa tých Holandianov v Barcelone je veľmi silná, Cruyff a tak, čiže... Ja si myslím, že Barcelona získala parádneho hráča. Určite. A poslední přestup je teda Balotelli do Marseille, který vlastně ukončil smlouvu v Nice, ukončil tam smlouvu a na půl roku podepsal v Marseille. Znamená to prostě, že Balotelli teďka bude hrát do konce sezóny v Marseille, pokud bude předvádět dobrý výkony, pokud bude i mimo hřiště dostatečně vyspělej, tak dostane smlouvu na další rok, možná i na díl. Prostě ale teďka hraje půl roku o angažmá. Má na to půl roku, aby přesvědčil Marseille. Já jsem si to trošku dopředpokládal, jakože písal o tom. A prostě Marseille nemá útočníka. Nemá útočníka, je tam Mitroglou, 30-ročný, ktorý góly nedáva, myslím, že má 3 alebo 2 v Ligue 1. Potom tam je Germain, alebo ako sa volá, on má myslím tiež nejaké iba 2 góly. A ešte tam je niekto, ktorý zás nemá góly. Čiže, ale reálne ten tým je celkom dobrý, oni majú napravo Tovana, vieš, to je blázon proste. Potom majú Payeta, ktorý sa špekuluje, že môže odísť, ale to je jedno, je tam Payet, zľava hraje Ocampos. No a keby trochu oživili toho Balotelliho, ktorý síce tú sezónu nedal ešte dokonca ani jeden gól za Nice vo Francúzsku. Tak, ale mohlo by to byť, že nedal ešte ani jeden gól. Jo, ale to bolo kvôli tomu, že on v lete chtiel odejít, trucoval no, už. A... Klasika, proste Magor, hej, tiež. Proste. No jasne. A proste teďka už na to ako kašľal. No ale ako tá ofenzíva, Tovan, Payet, Ocampos, Balotelli, ako celkom to tak zaujímavo vyzerá, podľa mňa. Určite, no. To je, za mne ako třeba z pohledu Marseille, krátkodobý řešení, zase super. A teďka je otázka, je to test. Balotelli může být i dlouhodobý řešení. Určitě. Lebo oni toho útočníka vážně nemají. Vážně no, tam prostě tam dává Tovan góly.
A to je právě o tom, jo, že jasně, Valtteri je risk, ale ve finále, kdy mu dáte smlouvu na 6 měsíců, tak to není žádný risk. Určitě ne. Do nějakých větších rozborů úplně nepouštěl a klidně můžeme přejít na to další, což je Premier League a konkrétně je to Tottenham, protože když se podíváme na ofenzívu Tottenhamu, tak na měsíc nebo až do března je mimo Kane na více jak měsíc. Do polovice. No, dokonce. Na měsíc je mimo i Ali kvůli svalovému zranění. Son je na asijském poháru. Nevíš, kdy je ten asijský pohár? Ne, nesledujem to vůbec. No, já taky ne, ale jenom jestli nemáš napsaný datum, víš. Dobrý, ale prostě minimálně měsíc je to taky. To vždycky trvá aspoň měsíc, možná i díl. Ale ono, myslím, že určitě nějaká ta vyraďovací fáze, že postupili, myslím, to čtvrtfinále, alebo někde. Aha, no, uvidíme. Každopádně to jsou vlastně tři nejdůležitější ofenzivní hráči Tottenhamu, plus je zraněný pořád i Lukas. Ten už by se měl možná vrátit, nevím jestli teďka ještě na FA Cup, který se hraje vlastně dneska. No, Pochettino, nebo to je League Cup, sorry. To není FA Cup, to je League Cup. Pochettino se vyjadřil, že trénoval a já jsem Lukas to dneska sledoval na Physio Room, ale tak doplním, že Kane a Ali by mali být zraněni do polovice marca, obidvaja. Tak aspoň píše Physio Room. A Lukas je stále ako otázny, ale už trénoval. Minimálne z lavičky by dneska mal, už mohol byť. Ja očekávam, že bude ready jako na ligu. Dneska asi si myslím, že bude z lavičky, ale bude to spíš takový na sílu, že tam nikdo jiný není. Že za normálních okolností, kdyby byli všichni fit, tak hrát nebude vůbec, ani z lavičky. Ale teďka ho tam asi dá, protože on tam jako reálně nikoho nemá. Tam prostě není vůbec nikdo. A nevím, jestli si četl to vyjádření Pochettina o Jansenovi. Ne. Tak on ho tam prostě totálně zhejtil a řekl, že už si nikdy nezahraje za Tottenham. Že má prostě jako špatný přístup, že mu dávali dlouho šanci, poslali ho na hostování a tak dále, nechci tady úplně chodit do detailů, ale prostě řekl, že ani v téhle krizi Tottenhamu si neodehraje ani minutu a že pro něj jakoby skončil a že je prostě hráč rezervy momentálně a chtějí mu najít nový klub, že prostě kapitola Jansen a Tottenham je u konce, což za normálních okolností by nebylo nějak zajímavý, ale momentálně, když se podíváme na ofenzívu Tottenhamu, tak dobře, vrátí se Lukas na příští kolo Premier League, který je tuším ve středu nebo je čtvrtek, tak je příští kolo Premier League, ale koho jiného vlastně, jak oni můžou složit ofenzívu, jo? Já ju mám vypísáno například. No, tak povídej, tak zkus něco. Ako začnem s strednou zálohou, vrátil sa Dyer vlastne v zápase poslednom, z lavičky naskakoval, čo je veľmi dobré, keďže Sissoko je tiež, má nejaké zranenie, je otázny, vracia sa Wanyama, ale tiež je otázny, respektíve asi nebude hrať po zranení, aké mal základ, ale pomaličky sa vracia, čiže možno o týždeň ho už uvidíme. Určite jeden post by zobral Dyer, druhý by zobral Wings, pretože iná možnosť veľmi nie je. A Wings je podle mě super, on hrozně vyrost. Mně se hodně líbí Wings poslední dobou. Čiže to by byla jakože dvojica středě zálohy. No a hore máš už iba trojicu. Lukas, Lamela, Eriksen a nahrod Jorente. No, jinou možnost ani jako moc nemáš. No. Případně je tam možnost dát to stylem... jsem se to nepřipravoval. Ale máš vlastně tři stopery, dva wingbacky, potom dvojici Dyer Wings a ofenzivní záložníky můžeš mít Eriksen Lamela a v útoku může být Lukas. Alebo. Což víš, jakoby máš tam podporu od těch wingbacků, máš tři stopery, takže teoreticky jako něco takového je za mě možný a když jsem viděl jako pohyb Jorenteho, tak by to možná byla i lepší varianta, než tam dávat jeho. No tak Jorente, hej, to je iba vysoký prostě hráč, který... No jasně. A on třeba z lavičky jako je fajn, ale prostě od začátku to je jako fakt náročně použitelný. No. Nějaký no, kombinace. Určitě. 4-2-3-1, jak jsem povedal já, alebo tvoja varianta, tím pádem se zbaví Jorenteho. A mali tam ještě toho, naľavo tam je ten Nkudu, no ale tak on toho, myslím, jeden zápas odohral zatím. No ale hned dal asistenci, to byl ten poslední teďka. No on myslím potom na Twitteri písal, že stále jsem tu a odače tak. No on snad za to dnem asi 2 roky nehrál a pak přihrál Wingsovi na gól, že jo, na ten vítěznej právě.
Hej, no to jsem ani nevěděl. No, dával prostě centr, že jo, ale fakt jakoby prostě dobrý centr, na zadní Wings tam naběh a dával úplně v poslední sekundě, já jsem zápas viděl, jsem z toho byl hotovej. Takže ještě stále tam je on jako možnost jediná vlastně v podstatě do ofenzivy, že by Enku dohrál. Tak, jako teďka asi nějakou šanci dostane, ale za normálních okolností by jako taky nehrál vůbec, že jo. Když tam je Sony, tak jako čo tam, víš. No jasně, Son je třeba skvělej, že jo, plus ten, ale prostě ten Tottenham má tu ofenzivu jako hodně kvalitní, jo. Určitě. Hlavně Sonyho. Sony je prostě boh. To je oblíbený. Vážně. Jo, no, každý máme nějakýho. Můj je Pogba. Můj je Tottenhamu Sony, to je blázon. A je tvůj oblíbenec i Jorginho? Víš proč? No, na to navazuju, protože to mám jako další téma, co mi řekl Rio Ferdinand. No. Já budem, no jsem vědavý, čo na tom pověš ty, lebo já budem asi jiný názor jako ty, čiže začni ty. No, já se ptám tebe, je tvůj oblíbenec Jorginho, nebo ne? Tak jako oblíbenec, čo já vím, čo, není můj oblíbenec, já mám jiný oblíbený hráč, čo víš. Mm-hmm. Ako, a víš, jak oblíbený, no není jako, že nějaký oblíbený, ale potom je tam ale velké. No, jaký? Prostě, že s Ferdinandom totálně nesouhlasím. Mhm. Tak to nebudeme mít vůbec jiný názor. Ne? Protože no, takhle jak, záleží, jak se na to podíváme. Za mě je špatný, jakým způsobem ho využívá Conte, protože má v týmu Kanteho. To je dost podstatná věc, protože on z Kanteho jako top záložníka, nebo ne top, nejlepšího defenzivního záložníka tak udělal průměrnýho pravýho středního záložníka. No. Ale úplně průměrnýho, on prostě není o nic lepší, nevím, než Milivojevič z Crystal Palace. On nehraje o nic líp v té záloze. Víš, jako, a on Milivojevič je jako mimochodem dobrý, to on jako hraje ještě líp právě, to bych se mohl dát, já nevím, jak třeba, nevím, třeba Herrera. Jo, prostě on si to tam odběhá a vyhraje nějaký osobní souboje, ale nic extra navíc nepřidá. Není to prostě top hráč. Zatímco v defenzivní záloze byl Kante nejlepší na světě za mě, úplně nejlepší. No, tak to je jednoznačné. A takže takhle. Za mě, ono je to jako hrozně složitý. Já o tom chci udělat samostatný video, ale jak už jsem říkal v rozebranu, tak jsem osliboval už v prosinci, ty vole. A máme... Teď máme... těž, ani na další týden nebude. No, nebude teďka, protože dělám Iguaina, že jo, přestoupil ten Iguain do té Chelsea, ty si dělal video o Sarim, tak nechci dělat jenom videa o Chelsea prostě, ale a hrozně rád. Rozebráno bylo o Chelsea. No, přesně tak. A ono teďka o té Chelsea toho bude ranec, protože prostě jak se po příchodu Solskjaera řešil furt United, a lidi mi psali, ty vole, řešíš United, faníš United, ty vole, furt United. Ale to není o tom, že bych chtěl, to je prostě hlavní téma. Teď myslím si, že další týdny bude prostě hlavní téma dost Chelsea, takže Chelsea se bude řešit fakt hodně a já se pokusím během února to video jako reálně udělat. Nejde o to napsat to video, natočit ho a tak, ale jde i o ty témata, aby jsme neměli furt jenom Chelsea, tak doufám, že se během té doby najde i nějaký téma jako mimo Premier League, mimo jiný ligy, případně i něco z Premier League, ale mimo Chelsea a já díky tomu dostanu prostor. No a já dostanu díky tomu prostor na právě na toho Jorginha s Kantem, protože je to jakoby dost fascinující a není to úplně tak jednoduchý, jak to vypadá na první pohled, protože Sarri má prostě svůj styl, ale Kante je nejlepší na svém postu a tady je potřeba udělat nějaký ústup. Jo, takhle, za mě Jorginho je top hráč, jednoznačně. Já jsem prostě za tom, že Jorginho je top hráč. Ale já to povím tak. Souhlasím s Ferdinandom, čo povedal. Nevie behať, brániť, neasistuje. Podľa mňa je to pravda. Já s tím taky souhlasím. Ale on to povedal takým štýlom, že je to prostě Jad, je to slabý hráč. Ale je to pravda, okay. Nevie behať, brániť, neasistuje, ale podľa mňa je to top hráč stále. Přesně tak. A teď se podívej, s kým hrál ale Čekaj, vypadal si. Úplně za to stejný. Ještě vypadal raz, s kým hrál? Říkal jsem, že nehrál náhodou Ferdinand s Kerikem a nebyl Kerik kritizovaný za to stejný, takže on by ty vole tohle měl ale jako chápat, že ten hráč je důležitý i z jiných pohledů. Nejsou jenom goly, asistence a víš, že tam i něco víc. Přesně povedat, začít Kerikom a potom Pirlom. No jasně, a to je
Víš, jakože prostě ještě Ferdinand, dobře, já chápu, prostě je v televizi, musí být nějakým způsobem kontroverzní, jo, musí tam dávat nějaký názory, které prostě budou na nějaký titulce. Ale já mu na to seru, ty vole, celému Ferdinandovi. Prostě buď to má dělat pořádně, nebo tam nemá chodit vůbec. Víš, jakože v momentě, kdy řekne něco podobného a hrál v týmu s Kerikem, který byl za tohle Kerik kritizovaný a on sám věděl, jak moc Kerik byl totálně klíčový pro United. Díky němu vyhráli titul společně s Van Persiem. Prostě nebýt jeho, tak žádný titul, neříkám žádný, ale ten poslední titul prostě není. Reálně není. Ale podle mě, co mal Kerik lepší v porovnání s Jorginhou, bylo to, že Kerik on mal lepší vykrýval ten priestor. On sice nebehal, nebyl rychlý, nebyl nič, ale on vedel ten priestor vykrývat a mal dlouhou přihrávku na rozdíl od Jorginha. A Jorginho nemá dobrou přihrávku, myslíš? Dlouhou přihrávku. Jo, dlouhou, aha. Prostě Kerik chytí loptu. Dlouhou souhlasím, a to bránění přijde věkem. Je to možné, že nějaké zkušenosti, lebo Jorginho je mladý hráč stále, ale jasně, prostě tak. Toto je jediný jako ten rozdíl podle mě mezi nimi, že prostě Kerik chytí loptu a poslal 40 metrů na Tonyho Valenciu pas. Mhm. Jorginho, ne, on nemá prostě dlouhou přihrávku. Ale druhá důležitá věc je, Sarri po něm tohle nechce. On po něm nechce, aby posílal dlouhý přihrávky. My nevíme, jestli to umí. No, to určitě. Jenom pod Sarrim. On pod někým jiným, nebo dobře hrál, možná ještě pod někým, pod kým vlastně pod Benítezem střídal, co si pamatuju v Neapoli, tak ani nebyl jako v základu. A jakmile nastoupil Sarri, tak okamžitě z něj byl klíčový hráč. To znamená, on byl klíčový hráč v Neapoli pod Sarrim. A teď přestoupil do Chelsea a znova hraje pod Sarrim. Takže on třeba má ty dlouhé přihrávky, jenom prostě... Alebo, jako možno jich má, ale jakože nedává jich, no prostě nemá jich pre mě. Ok, jo, ale jo, dává to i z té tvojí strany smysl, chápu. No a to, že například neasistuje. Vypísal jsem asistencie. 2015-16 seria 3. 2016-17 3 asisty. 17-18 4. On prostě nikdy neasistoval. On nebol ten hráč, ktorý dával asisty. Nikdy ním nebol. A teraz... A vypisoval si z asistence Pirla nebo Kerika? Nebo ne? Nezisťoval, ale Pirlo... Počkaj, ja to rýchlo nájdem. No ja už to hledám, tak povíde něco. No proste Pirlo, ja keď som si to pozeral, Pirlo nemal tiež asistencie. On možno mal nejaké asistencie, a mal ako nejaké, mal samozrejme. Ale mal aj z priamých kopov asistencie a tak. Ale proste Pirlo tiež nemôže byť posudzovaný podľa asistencií. Ani Kerik, ty kokso. No jasně, že ne, protože jsou to úplně jiný typy hráčů, to prostě tam nejde o asistence, že jo? A například, co se týká branění, Pirlo bránit? Však prostě Pirlo má před sebou dvojicu Ambrosini Gattuso, který kvázi bránili za něho a on tvoril hru z hlubky poľa. Jo, no, ty vás jsem si teďka našel jeho profil jako trenéra do prdele. Ale prostě nikdy... Pirlo nevynikal bránění. No to jasně, že ne. Měl tam, jak jsi říkal, toho Gattuza, Ambrosini a prostě... A oni to rozražali a on vedel tvorit z hlubky poľa, akurát mal tu dlouhou přihrávku, kterou Jorginho nevíme, či má. No. Nevíme, vidíš, už se to zlepšuješ, nevíme, no, či má. Ale víš, ale pro mě to je úplně ten istý typ hráča. Jorginho, Pirlo, úplně ten istý typ hráča. Souhlasím. Ale prostě mal tam Gattuza, mal tam Ambrosiniho, oni bránili za něho. On tvoril hru z hlubky poľa. Mal priestor, mal čas, rozdával prihrávky. Hele, jinak dostal jsem se tady na ty čísla. Jsem na číslech Pirla, jo? No. Tak sezona 2004-2005 0 asistencí. Sezona 2005-6 5 asistencí, 6-7 8 asistencí, potom má 6 asistencí, 3 asistence, 4 asistence, 3 asistence. Tady už má 7. V tom Juventusu jich měl potom hodně, jo. On má vlastně v Juventusu, jak přestoupil do Juve, tak vlastně tu první sezónu měl 14 dokonce. Tu jako je otázka, kolko má ty asistou priamo z hry? No jasně, to je jako druhá věc, no. Ale měl tam jakoby 14, 7, 7, 5. No ale v ACčku, podívej si na ACčko, hej, kolko má. Ne, jasně, právě, a to chci říct. On tyhle čísla měl v totálně dominantním Juventusu ve věku, kdy byl na úplném vrcholu své kariéry, kdy byl úplně nahoře. Juventus byl totálně dominantní, vyhrával ligu o 15 bodů a tam ty asistence měl. Ale v momentě, kdy mu bylo 24, 25, 26, 27 a hrál jako primárně prostě v tom ACčku, ale ACčko bylo top vtedy, že oni vyhráli Ligu majstrů. Přesně tak, ACčko bylo tehdy top, ale bylo to prostě, dejme tomu jako Chelsea dneska v Premier League. Byl to jeden z těch top klubů
ale nebyly úplně, nebyly prostě tak dominantní, jako je dneska Juventus. Víš, jak to myslím? No, jako to možno ne, ale prostě... Ale vyhrávali pravidelně jakoby tituly. Prostě jednou vyhráli, jednou ne, jednou jo, jednou ne, bylo to tak na střídačku. A měl tam prostě ty asistence úplně stejný, jako má teďka Jorginho, plus minus. Měl tam prostě 3-4 asistence, měl tam dokonce i sezónu třeba bez asistence. Dal třeba 4 góly a žádnou asistenci nedal, víš co. A to ještě kopal rohy a přímé kopy, víš. No přesně tak, a to měl ze standardních situací, on kopal všechno, úplně všechno. No. Že... Čiže a když si pozrieš Kerika, veď Kerik nebude mať, ani toľko nebude mať Kerik. No vůbec Kerik, jako to je úplně... A len debil povie, že Kerik bol slabý hráč, alebo že Pirlo bol slabý hráč, alebo že Jorginho je slabý hráč. No jest, tak to povie, tak to může říct jenom někdo, kdo jako vůbec nerozumí fotbalu, že? Ale to je podle mě také klasické anglické zmyšlání, keďže nedocenili ani Kerika, nedocenili prostě jako hráča a prostě Jorginho ten príde a jeho tiež nedocenia. Ale príde do talianské ligy a potom budú z neho všetci hotoví. A nejenom do talianské, kdekoliv, prostě půjde do Španělska, půjde, nevím jestli do Německa, ale prostě minimálně Španělsko, Itálie ho 100% ocení. No jasné, že aj, ale prostě typické Angličania prostě príde dačo nové, ale prostě ne. Jorginho nevie brániť, pritom ani v Neapolu nevynikal tým, že bránil, veď vlastne keď si vezmeš, aj to bolo možno, nie že možno, aj to bolo jeden z dôvodov, prečo Hamšík už nehral desku, vieš. Aha. Proste Hamšík bol potom ľavý záložník, ale uh-huh. Pravý a bol tam Jorginho. Uh-huh. Hamšík už nehral potom. Hej, tvořil. Lebo proste tak to musel aj brániť a Jorginho... No, presne, presne. A inak mám tady toho Kerika a asistence Kerika, jo. 2, 4, 4, 0, 1 a pak má tady 2008, 2009, tak má 9 asistencí, ale to hrál ofenzivního záložníka v tu dobu. Víš, že nehrál tu, v momentě, kdy se přesunul na post defenzivního záložníka, což byla nějaká sezona, tuším, že 11-12 cca, tak prostě neměl žádnou asistenci, potom 4, potom 2. A 12-13, to byla ta jeho nejlepší sezona? 12, 13, 4. No, v nejlepší sezóně za kariéru. Aha, a měl 4 asistence. Nejlepší sezóna za celou kariéru. No. nemůže říct, že Kerik nebyl top hráč prostě. To je těž povíba Magor. No jasně, takže... Je to prostě takový ten druhý pohled na Jorginha, ale zároveň souhlasím s tím, že není možný to hrát tím stylem, jakým to momentálně hraje Chelsea. Prostě není možný Kantého takhle vyřadit úplně. Víš, ty vyřadíš to, jak kdybys prostě dal Ronalda, aby běhal po křídle jak Valencia. Víš? Že se nemůže dostat do vápna, že může jenom běhat po křídle a centrovat. Tak Valencia by se ani nedostal do středu, hej. No, já vím. No právě proto, víš, říkám, a kdyby Ronaldo vydal někdo tenhle úkol. Vlastně. Víš, jakože to je prostě úplný nesmysl. To znamená, že on něco podobného, Kanté prostě nemůže hrát ten stejný za mě, prostě přechod na 4-2-3-1. Ideál, úplně dokonalý pro Chelsea prostě. I by to dávalo smysl, co se týče příchodu Pulišiče, protože on by mohl hrát tu desítku, což je pro Pulišiče nejlepší post. Jo, a vem si, že máš zálohu Kante, Jorginho uprostřed hřiště a před nima je Pulišič jako ofenzivní záložník, vlevo Hazard a vpravo za mě asi Odoi, když už to bude ta příští sezóna. Jsem rád. Jo, protože prostě Willian ani Pedro, jako to úplně asi není ideál. A buď Odo je tak nějaká posila 100%. Určitě posila. Takže asi tak, ale za mě, jako víš, že tenhle přechod třeba na 4-2-3-1 by dával obrovský smysl, že Jorginho je top hráč bez prostě nějakých jako diskuzí. Kante je ještě lepší. A dostat tyhle dva vedle sebe by podle mě bylo úplně dokonalý a zároveň by bylo mnohem těžší pro daný tým osobně bránit Jorginha. To je druhá věc. To jsem chtěl říct. No, hovor. Teďka, dejme tomu Arsenal i Tottenham, hrajou, stačilo jim poslat Diamant. Arsenal tam poslal Ramseyho, Tottenham Aliho. Jenom Diamant a dokonale jim to sedí, protože ofenzivní záložník automaticky je na defenzivním záložníkovi a máš osobku, ani to nemusíš nějak řešit. Jo, a tohle je něco, kdy v momentě, kdyby on byl ve dvoučlenné záloze, tak prostě by Sarri je dostatečně inteligentní kouč. Na tom se shodneme určitě. A on byl by prostě schopný vykomunikovat s těma hráčema, že v některých situacích se na ten post defenzivního záložníka stáhne Kante, aby udělal prostor pro Jorginha. Ten si zběhne trochu víc dopředu a nemáš tam potom, ten
point té osobní obrany. Protože Tottenham by neposlal Dyera, aby bránil osobně Georgina. No jasný, víš? Ale Aliho si tam můžou dovolit poslat. Jenomže v momentě, kdy Ali bude na Georginovi a zběhne tam Kante, tak Kante momentálně v tu chvíli je Kante volnej. A neříkám, že Kante pošle prostě perlovský pas na 80 metrů, ale může se ti tam stáhnout Pulisic a už dáte nějaký trojúhelník a Kante je schopný prostě poslat přesnou přihrávku, co se týče na krátkou vzdálenost. Nebude to nic kreativního, ale v momentě, kdy dostane prostor, stáhne se ti tam ještě Pulisic, tak to dává mnohem větší takhle smysl za mě třeba. Ale si vezmi, že keď se bavíme o osobné obraně, tak je například Herrera brání Hazarda, tak Hazard, aký loptu dostane, on prostě toho Herreru sa vie zbaviť. Toho proste má dribbling, má všetko, rýchlosť, kľúčku, on sa ho dokáže zbaviť. Ale pre hráča ako Jorginho, keď na ňo pošleš osobku, no čo on zrobí? Nic. Chápeš, on nezrobí? Stejne akoby nic. Kámo, tohle jsem nikdy nechápal. Proč ty vole trenéři byli tak úplný jako blázni, že neposílali osobku na Kerika? Kámo, já jsem to nechápal, jsem to nepochopil doteď. A například? V momentě, kdy měli United tu sezonu, kdy vyhráli titul poslední pod Fergusonem. Ty vole, kdyby půlka týmu poslala osobku na Kerika, tak United ten titul v životě nevyhrajou. No lebo to, jako kdo by tam dal? Cleverley? Přesně, tam jako Cleverley ti to tam nebude přihrávat, že jo? A to bych chtěl ještě povedať, že len myslím, že fanoušci United budou vědět, o čem hovorím. Mm-hmm. Rok nevím, 2008, 9, 10, nevím. No. Park Ji-sung, osobka na Pirla. Mm-hmm. Víš, o čem rozprávám? V Lige majstrov. Nevím. Prostě Park Ji-sung... Nebo nepamatuju si ten zápas. Park Ji-sung behal za Pirlom všade. Dokonca Pirlo ho označil jako za nějakou, že to je korejská atomová zbraň, alebo čo prostě... On hele, nebyl to náhodou ten zápas, kdy Kaká dával góly na Old Trafford? Nebo to byl jiný? Bol to iný, kedy reálne United išlo, myslím, cez AC-čko. 4-0 im ten dali, či ako tam. Čo Beckham sa vrátil na Old Trafford, myslím, že to bolo. Okay. Jo, proste, už vím, yes. Ale proste Park Ji-sung bránil Pirla a Pirlo, no čo zrobí ti Pirlo, keď máš tam proste malého Park Ji-sunga, behavého blázna? No čo zrobíš? Mm-hmm. Nerobíš nič. Nic, vôbec. Nemá šanci. Nemá šancu, on sa individuálne nepresadí cez toho hráča. Park bol poctivý, behal, makal, no prostě Pirlo. Je to o tom, a u té osobní obrany, není to jenom o tom, abyste u toho hráče stáli, ale je to o tom, že musíte být celý zápas jakoby soustředěný. No. Ten hráč, který víš, osobně brání. Druhý hráč nedostal k míči. A pokud se dostane k míči, musí být zády k brance. Takhle, je to řeknu. Hraje prostě, dejme tomu, Arsenal proti Chelsea, a brání ho Ramsey. To znamená, Jorginho může přijmout přihrávku jenom zády k brance Arsenálu. Jo, aby to jako vydávalo smysl. Od stopera. Přesně tak. Od stopera nebo od krajních beků. No. Ale prostě musí být zády k brance. Musí být zády k brance. A v momentě, kdy za ním bude Ramsey, tak on už ho nepustí. On už se neotočí. No. Víš? A to je o tom. Jenom prostě bejt trpělivej, bejt poctivej a... A v tu chvíli takovýhle typ hráče nemá šanci se prosadit. Prostě nemá jako šanci. Nemá. Absolutně. Ale akorále se loptu otočí a dostane 5 sekund volného priestoru a ještě by mal tu druhou... 5 sekundy. 3, dobré. A mal by ještě tu druhou prihrávku, ako mal například Pirlo, prostě posiela loptu dopredu. A Kluge nemusí dávat golovku, ale například u toho Pirla stačilo, že on dal prihrávku z toho kvázi defenzivného záložníka a nie Gattuzovi a Ambrosinimu, ale pred ním hral Kaká a Seedorf. Iba im dvom stačilo posunúť loptu a už to vyšlo ďalej. Oni už dokázali to zrobiť. A to stejný môže byť teďka, on proste jenom to potrebuje. A druhá vec je, že ono sa kritizovalo, kam, že neprihráva dopředu, jenomže on, když to prihráva Vilienovi nebo Pedrovi, tak si to stejne posrali. Ale teď už tam bude mít nalevo Hazarda, díky tomu, že prišiel Higuain, a taky to pro ně bude jednodušší. Víš, posílat stejne ako to dělal v Neapoli na Insigneho. Presne tak. Takže... Proste on nemusí vytvárať šance, jemu stačí, že on dokáže tú loptu presunúť vyššie. A prolomit tu úvodní linii. Tu prvou, druhou linii, hej, která tam je útočníka. A prostě dostat ideálně ten míč mezi obránce a záložníky. A záložníkou. Přesně tak, do té linie mezi obránce a záložníky. Prostě dostat tu přihrávku mezi linie. A hráči jako Hazard, nebo, no vlastně, nebo hráči jako Hazard. Čas jej. Anebo i ten Pulisic, až přijde. On v tomhle je taky jako úplně dokonalý, v tom pohybu bez míče. No a takže... prostě dostane tam přihrávku a on už potom toho obráncu zničí. 90% případů. Souhlas.
A v případě Pulisiče on může poslat třeba prostě finální přihrávku na toho Higuaina například. No a už když tam máš takého zabijáka i Higuain, víš, tak prostě on už to je iba kladivo, on to bude iba doťukávat tam. Souhlasím, souhlasím. No. Víš, kolik jsme začali? Jo, ale je 35. A myslím, tak 5 jestli určitě mi začali, alebo 40. Jo, ok. Další, co tu máme, tak Bolt skončil s fotbalem. Když něco povídat o tomhle sprinterovi. Co tě na to mám povedať? Ty si tu tému tu dal, víš, že prostě Bolt skončil s fotbalem, já jsem to tu ani nechcel jinak. Tak je to velká téma na druhou stranu, či? Bolt, že skončil s fotbalem? Čekaj, nezačal. Jako dobře, ale takhle prostě víš, ty články o něm byly všude, řešilo se to všude a podle mě spousta lidí jako to ví. Podle mě mnohem víc lidí ví, že Bolt hrál fotbal, než zná Kerika například. Kámo, o tom jsem třeba přesvědčený. Že mnohem víc lidí ví, že Bolt hrál fotbal, než lidi, kteří znají Kerika. Kámo, já jsem o tom třeba totálně přesvědčený. I schol se třeba. Já jsem o tom úplně přesvědčený. Absolutně. Ne, protože ne, Bolt se dostává ke každému. Ty vole, moje mamka ví, že Bolt hraje fotbal. Víš? Hraje fotbal? No jasně. No to se prostě dostalo jakoby k tomu mainstreamu, jak to bylo všude v novinách prostě, víš co? Nevím, moje mamka by to asi nevěděla. No, víš. Mě můžou dát někdy stream naše mamky. No. Celé to bylo by tak nějaký vieš, taký marketingový ťah, alebo niečo, vieš, Borec skončil veľmi populárny, lebo bol populárny, no a ešte nejak na seba strhol proste. Ale ja třeba to vidím ako tak, že on si reálne proste šiel splniť ten sen. No. Víš, ako, že on proste vždycky byl fotbalista a fanil United, víš co. A proste chtiel si jít splniť to, že prostě bude třeba ten fotbalista, on podle mě nečekal víc, že bude jako tady hrát někde jako v Dortmundu, asi to s ním nemohl počítat ani on, ale takhle. Za mě je škoda, že si řekl jako tolik peněz a nedali mu to. Jo, že podle mě on je v situaci, kdy už jako nepotřebuje ani, víš, že už má tolik, že on už jako reálně si v té atletice viděl tolik, že on přerostl ten sport, stejně jako McGregor přerostl UFC, tak prostě Bolt přerostl totálně atletiku. On je prostě obrovská osobnost ve světě sportu celkově. Takže... S McGregorem začínáme, to se rozkecám. No já vím, no ale víš, jenom prostě šlo mi o to, že on přerostl ten sport a chtěl si zkusit, chtěl si dokázat i něco jiného, co se mu nakonec nepovedlo, ale ono vždycky záleží, jaký lidi máš okolo sebe, ono záleží, co mu řekli, takhle, jeden pohled na ten jeho plat, který on chtěl, tak to beru tak, že on se bál, aby nebyl jenom marketingová hračka, to je jakoby můj pohled, který já si myslím, víš, že on v momentě, kdyby mu dali jenom pár set hračka pro ten klub a že ten klub ho vezme jenom kvůli tomu, že je to Bolt a potom nebude hrát. Víš, tohle si myslím, že byl jeho point. A v momentě, kdy mu dali stejný plat, jako mají ty hráči, kteří tam hrajou v základu, v tom klubu, kam šel, prostě v té Austrálii, tak by věděl, že ho tam nechtějí jenom kvůli marketingu, ale reálně i díky jeho fotbalovým schopnostem. Mm. A to jakoby tohle je takový point, který jsem nikdy jako nečet, nebo nikdy jsem ho neviděl, ale beru to víš tak z takový té druhé stránky, nejenom toho fanouška. Jako dává to smysl určitě. Mm-hmm. Jako, no, takže lebo to je ten, jenom takový to je důvod. Ten klub určitě byl riadně spopularizoval, víš. No, hrozně moc určitě. Jasne, už teďka je spopularizovaný, že jo. Ale víš, lebo já jsem ten klub absolutně nepoznal, víš. Já taky ne, já jsem to četl. Australskou ligu, víš, ty kokso nikto, no ale prostě ten názov už, keď počuješ spojení s Boltom, tak už trochu máš, tak je v podvědomí v hlavě vzadu. Přesně. Čiže... Takže, no, za mě asi je to možná i škoda, protože já jako reálně bych se třeba podíval na nějaký ten zápas, kdyby hrál Bolt, jo. No, prostě Bolt, víš, na pravom krídle ti tam běhá. Jo, čisto, to by bylo funny. Čisto Tony Valencia prostě. No jasný, no. Akorát by tak dlouho neskákal nad míčem jak Valencia. No, nevím, no asi ne. Hej, no to určitě ne. No, ale no, nevím, taky jenom zajímavý téma. Chtěl jsem tady naťuknout, že se to stalo. Je to prostě jako taká důležitá, nebo, ale jo, dalo by se říct prostě důležitá věc.
A chtěl jsem k tomu dát, jako hlavně kvůli tomu jsem to dal, abych dal ten ještě druhý pohled, že všichni říkají, že šel do fotbalu kvůli penězům. On i to, co by dostal v té Austrálii, tak prostě to je desetina toho, ani ne. Ani není ani desetina toho, co by si viděl, kdyby pokračoval v té atletice. Jo, tam by si viděl mnohem víc, několikanásobně prostě víc. Jo, takže není to vždycky tak jednostranný, jak se dočtete všude na netu, já to vždycky opakuju, ale prostě není to tak jednostranný. Jo? To, že někdo jakoby chce větší plat, neznamená, že to dělá kvůli penězům. Tak. A máme tu zranění. Tak nám pověz, kdo je zraněn. Zranil se Bejerin do konce sezony a Neymar se zranil teraz. Vo včerajšom zápase proti Štrasburgu hráli, myslím, PSG. A zranil si tú nohu, vlastne kvôli ktorej bol zranený minulú sezónu, nie? Jo. Tuším, že to bol nárt, nejsem si istý úplne. Ale myslím, že jo, myslím, že to bol nárt. Ale nevie sa ešte, nakoľko je mimo. Aspoň ja som to nenašiel dneska, keď som to písal. Hele, neví, není ako potvrzený nejaký přesný číslo. Ale špekuluje sa, že nestihne Ligu majstrov. No to nestihne na 99%. Protože kdy se vůbec hraje United, to první kolo? United Paříž, víš? Tak stále někdy v polce februára začíná ten první zápas. Čiže... No, dobře, tak ne na 99, ale na 80. Mm-hmm. O 3 týdny se asi hraje, myslím. No, hele, pravděpodobně by to jako stihnout nemělo, protože minimálně na měsíc by to mělo být, ale jak říkáme, nikdo neví. Jo? Ono, druhá věc je, co se může stát, že je to jenom takový ten klasický planý poplach, protože už se mu jedno tohle zranění stalo a ve finále to nic nebude a za týden bude ready. Jo? No, možná borec trochu rozdýchat to a je zpět. Každopádně, no. Keby se reálně jakože byl zraněný, tak jakože dost velké oslabení je to pro PSG. Nehovoriac o tom, že zranený aj Veratti. Mm-hmm. A reálne tam PSG nemá veľmi veľa tých záložníkov. A Rabiot už tuším nehraje. Nejsem si istý. Posledný zápas nehral určite proti PSG. Či proti Štrasburgu, pardon. Mm-hmm. Ja sa podívam na poslední zápasy schválne jeho. Tam hral, myslím, Marquinhos. Marquinhos hral v strede. Zase. Ty vole. Ale Rabiot nehral. No, vieš, nechceš podpísať zmluvu. Vyslovene povie, že chceš odísť z klubu, tak prečo by te dávali hrať? Radšej bude hrať. Hele, tady je správa z 21. ledna, což je 3 dny zpátky, že se Rabiot připravuje s rezervním týmem, to znamená vůbec není v Ačku. No. Čiže oni reálne majú tam do stredu, môžu dať Marquinhosa, ktorý je stoper. A potom, kto tam je? Di Maria v dvojčlenej zálohe? Ty krávo. Draxler jako teoreticky, no. No, Draxler, Di Maria, Marquinhos, trojica. No, jasně, tak by to pravděpodobně bude, no. Lebo nikto jiný ma tam nenapadá, těma, kdo tam ne? Nikto jiný. Já nevím, já se schválně podívám na Paříž, ale nenapadá mě nikdo, no. Že jak jinak by to mohli vyskladat, lebo vlastně Pastore je preč už tuto sezónu odišiel, Veratti je zraněný. No, prostě oni nemají středného záložníka totálně. Diara je zraněný. No, Diara už ukončil kariéru, myslím. Jestli myslíš Lasana Diara. Ukončil? Já jsem ještě viděl, že je zraněný, tak jsem hovoril, že je zraněný. Mám takový pocit, že jo. Já si nechci zase kecat, já si to tady otevřu, ale myslím, že jo. Takhle, je tady zpráva z 8. ledna, že se rozhodl ukončit kariéru. Prý, ale není to potvrzení ještě. Mm-hmm. Aha, tak ještě neukončil. Tam jenom byl článek na začátku ledna, že... A tak asi neukončí kariéru, vieš, v polke sezóny. To málo kto ukončí. No jasne, ja tak mu hrál ako 4-krát letos, že jo. No každopádne asi pri tej marotke, tak kto väčší. Jako nikdo tam jako reálně není. On prostě hrál dost pravidelně Rabiot, který teďka je teda přeřazený do Bčka. No, ale prostě já to říkám od začátku, že Paříž má už dlouho, že Paříž má obrovský problémy se střední zálohou. I když jsou všichni zdraví, určitě. Tak ta střední záloha je totálně jako průměrná, kromě Verattiho, který je top. Souhlasím, tam prostě nemáš hráče. No, takže... Preto vlastně Neymar hrál 10, lebo prostě tam ti nemá kto náhrať. A což za mě jako není úplně špatná varianta, když jsme u toho jako... Neymar, no nie je to špatná, lebo prostě nemáš tam reálně jiného borca. To ne, ale za mě klidně i to může být jako dlouhodobě. Víš, že se koupí někdo vedle Verattiho a bude to 4-2-3-1. A bude Neymar na tý desíce. Mně si Neymar na desíce líbí třeba mnohem víc než vlevo. No a stále vravím, že dokým tam je Di Maria... Vieš, tak keď idú do defenzívnej fázy, stačí, že Di Maria sa zasunie na tretieho záložníka, na to ľavé CM-ko. Presne. A odmáka to za Neymara dozadu.
Taká prostě pozice Matuidiho. Doteďka nechápu, jak mohli Matuidiho prodat. To byla největší prostě úplně. Přesně, taky Matuidi, víš. Keď utočíš 4-2-3-1, si viac na tej ľavej strane, dvojice záložníkov, ale keď sa ideš do defenzívy, tak vlastne sa zasúvaš na to ľavé CM-ko. Yes. Ako úplný ideál podľa mňa pre PSG. Ale ku Vera týmu niekoho určite potrebujú. No, 100%. No, tam. Aj keby ten Rabiot tam ostal, že ostane, aj tak tam niekoho potrebujú, lebo proste... Určite. Oni proste, pokud odejde Rabiot, tak potrebujú dva, že jo? Dvoch, určite, lebo proste s Marquinhosom hrať strek je zálohy, tak to je... No, to je... To je obľúbený proste Smalling na pravé obráne proste. Vieš? Ty krávo, no, jasný. No. To stále vravím, ako ja takéto rošady v postoch nechápem niekedy. Ale reálne nemajú inú variantu, hej, lebo Di Maria... Nemaj, teďka ne, teďka určite ne, no. A ako Marquinhos tý závoze dokáže zahrať, ale proste není to na základ veľkého klubu. A což dostávame sa k tomu, že je to proste šance pro United, ale to bych teď asi už dneska nerozebíral, pretože by sme tady byli zbytečne... A už sme to dělali ako dvakrát, tam spíš uděláme nějaký předpokládáno a rozebráno asi i na Ligu mistrů na vyřazovací část, nebo ne? Asi ano. Já si myslím, že jo. To nám klidně dejte vědět do komentářů, jestli chcete potom na Ligu mistrů, protože vy jste mi hodně psali, tak předpokládáno je prostě na top 5 lig, to máš na všechny. Mm-hmm. A já dělám rozebráno jen na Premier League, což i tak zůstane. Určitě 100% to jako nebude měnit. Ale na tu Ligu mistrů bych to rozebráno jako mohl udělat vždycky. Prostě a jenom vyřazovací část a myslím si, že to by bylo taky jako dost zajímavý. Vidíme, no. Ještě jsme byli na auto, to jsme nespomenuli ještě. Ty jsi to říkal, jenom jsme se o tom nebavili, no. No, tak podle mě je to riadný plus pro Arsenal. Určitě, já si myslím, že tohle plus zranění, ježiš, teďka jsem zapomněl to jméno, stoper, kurva. Holding. Ten je taky zraněný dlouhodobě. Já si myslím, že tohle může klidně stát jako Arsenal místo v top 4. Ako Arsenal určitě teraz prejde na, určitě si myslím já, že prejde na hru na troch stoperov a napravo prostě bude hrať ten Maitland-Niles. Mm-hmm. Což by dávalo smysl? Lebo prostě vieš si, no já jsem to rozprával aj v predpokladáno, takže trochu to možno zopakujem, ale predstav si, že Arsenal dá štvoricu akože obrancov a tým pravým obrancom bude Lichtsteiner, ktorý tam je vlastne jediný cover za Bejerina, originálny. Mm-hmm. No a proste proti nemu Marcial s Rashfordom z ľavej strany, vieš. Proti Lichtsteinerovi 36-ročnému borcovi. No jasne. Ako toto nechcem vidieť, čiže podľa mňa Arsenal určite strojí ako stopérov, že bude hrať Mustafi, Koščelný, Sokratis. A nebo mají ešte týden na přestupy, že jo, pořád. No, ale vieš, či vôbec za koho kúpia? To, vieš, no, proste, nemôžou, no. Proste kúpiť, ale môžou na... Proste kúpiť pravého beka je prúser v dnešnej dobe. Dobrého. Mne sa líbí třeba, jestli neviem, jak moc sleduješ ty nižší týmy v Premier League, ale třeba Van Bissaka. No, vedel som, že jo, povieš. Já ho miluju, toho týpka, on je prostě úplný top, jako to je prostě hráč, který může jít vletět do top klubu i teď, nemusím čekat do léta. Tak ale teď asi ne, no. Víš, nepustí ho Crystal Palace, nepustí. No pustí, ale za dost peněz, no, což Arsenal nemá, takže nepustí. No, víš, možno je trochu aj škoda, že ten Klein šiel hostovat do Bournemouthu, víš. No, přesně tak, že on by hrál v Arsenal, ale Liverpool by ho asi nepustil do Arsenalu. To je otázka, či by ho pustil, ale prostě víš, ako reálně, keby ho pustil, tak to je velká škoda, lebo Klein by tam momentálně hrál. No jasně, by tam byl základ jednoznačně. No a teraz si to tam bude hrát. No jedině, vravím, na troch stoperov a ten Maitland-Niles prostě pravý wingback, lebo... Tak on teoreticky může hrát i klasickýho pravýho beka, že jo? Proto už v minulosti hrál totiž klasickýho levýho beka. Jo? Dlouhodobě ho hrál. Prosím? Ale borec tiež, ty vole, ľavý obranca, pravý obranca a pritom to je, myslím, on je stredný záložník alebo krídelník on je? Stredný záložník, no. Je to. A borec už si pobiehal celú obranu. No, tak ako, proč ne, veď? Za mňa ako třeba ten nás ako dlouhodobie môže byť akoby fakt takový kvalitní defenzívny záložník. Mne trošku pripomína Fernandinho práve. Mm. Takže ja si myslím, že on jako společne, když sa podívame, že Arsenal má Torreiru, má Genduziho, a má tam toho Nilese, tak já si myslím, že oni mají jako vyřešenou prostě zálohu. Defenzivní teda, takhle. Tak defenzivní určitě. Jo.
Samozřejmě záloha ofenzivní, to už je jako jiná pohádka, ale tu defenzivní jako mají prostě vyřešenou za mě teda aspoň. No, ale každopádně ten Behrin, to je riadna ztráta, nebo prostě... Obrovská. Prostě on dokáže Arsenalu dát jiný rozměr, který nikdo jiný v Arsenalu nedokáže. On co prostě měl nějaký své výpadky, ale je to top pravej back Behrin. A jako je hrozně těžký takovýhle hráče nahradit. Zvlášť potom ono to bude těžký i v létě, protože on se ani nevrátí na začátek příští sezony. On bude pravděpodobně pryč jako na 9 měsíců, což je zase až někdy do Vánoc prostě. Asi to je tak, hrozně dlouho. To je, okolo určitě musí nějaký přístup pravý obránce, celého prostě s kým tam budu hrát, s Lichtenerem, ty kokso? No, to... Víš, prostě potřebuju pravého obráncu. Ale no, otázka je, či ten pravý obránce, víš, vezmu nějakého top pravého borca, no ale vrátí se Bejerin a potom to už bude rádný souboj tam na té pravé straně. Za mě třeba, jak jsem říkal, první, kdo mě napadá, prostě Wan-Bissaka je top, ale okay. Ještě třeba se mi líbí v Newcastlu Yedlin. Ten už je teda starší, tomu je 25, ale taky hodně zajímavý hráč. Ale myslíš, že Wan-Bissaka půjde do Arsenalu prostě a s tím, že se ten Bejerin raz vrátí? Ako nemyslím si, já si myslím, že on půjde do... Takhle. Já si myslím, že ne, že ten Wan-Bissaka asi ne, já si myslím, že on klidně jako může jít letět do United, prostě Wan-Bissaka. Myslíš? Podle mě ani vsadě na to, že budu mít napravo Dalota 20-ročného a Wan-Bissaku 21. Tak jako za mě Dalot neumí bránit prostě, jo. To je problém u beka. Jako neumí, no ale myslím, že reálně by sedili na to, že budu mít dvou 21-ročných pravých beků. Proč ne, když má prostě... Prostě Dalot je v pohodě náhradník. Dalot je dobrý náhradník s tím, že do budoucna může být top pravý back. Možná. Možná. No, Wan-Bissaka potřebuje hrať. Má 21 roku. Já vím, ale on by hrál prostě v základu. S tím, že proč tam nemůžeš mít dva mladý pravý hráče? Já v tom nevidím to jako tam, žádný problém. To není risk mít těch takových dvou mladých hráčů tam na ten post. Není to pro mě risk. Pro mě by byl risk, kdyby Wan-Bissaka nebyl dostatečně kvalitní. Mm. Pro mě je Wan-Bissaka dostatečně kvalitní, aby mohl hrát v základu velkoklubu hned. Hned teď, kdyby ho někdo v lednu koupil, může hrát v základu velkoklubu. A to je pro mě důležitý. Jestli mu je 18, 20 nebo 53, je mi jedno. Prostě je kvalitní a to je to, co mě zajímá. Dalot, ale určitě, moment... Určitě, hej, ale podle mě ty mladí hráči mají stále, zvlášť obrancově, mají riadné výpadky někdy. Prostě Dalot... Jo, ale hele, na jednu stranu ano, ale podívej se na Varana. Jo, prostě on od 20 hraje prakticky základu Reálu. A nebyl s tím nikdy problém. Vyhrál několikrát Ligu mistrů, teďko mu je 25 a první Ligu mistrů vyhrál, když mu bylo 21. Víš, ale jak? Prostě Dalot je těž jako obrovský talent. Jako... Je, ale neumí bránit. Dalot prostě neumí jako reálně bránit. On, když se podíváš na nějaký ty zápasy, který on hrál proti těm ofenzivnějším týmům, nebo když měl proti sobě někoho, kdo byl aspoň trošku ofenzivně na tom, jakoby ne Fulham, tak prostě on jako nestíhá defenzivně, on pozičně je na tom úplně tragicky a dopředu je skvělý, o tom žádná, ale on potřebuje se naučit se i bránit a to jako není sranda, třeba prostě, když se vrátíme k Rafalovi, co hrál za United, tak on se to třeba jako za mě skoro jako neuměl prostě jako bránit pořádně, jo? A to je prostě jako problém a za mě jako Dalot je dost podobný s tím, že on může vystřelit, ale je potřeba s ním dost práce, zatímco Bissaka je stejně, věkově jsou na tom stejně, ale už teďka je vynikající dozadu i dopředu. Já si myslím, že dalo co víra. Já tomu taky věřím, ale myslím si, že... Po Wan-Bissakovi nepojdu. Já si to mi nemyslím, že pojdu po něm. Že to no, nedají, tak... Na dvou 20 ročních to nedají. Tak to je otázka. Potom je druhá verze prostě zůstat s Youngem, že jo? Kupme Bissaku. No a právě o tom mluvím, že oni musí prostě toho pravýho beka koupit. No určitě. Young půjde jako cover doleva za Ashley, za toho, za Lukášova, takže bude Luke Shaw, Ashley Young vlevo a vpravo bude Dalot na lavičce a bude se řešit, kdo bude v základu vpravo. A takto jsme prešli z Bejerina k Manchester United. No, protože, no jasně, no, to je klasika. Ale prostě jako reálně se tam někdo musí koupit a ten Wan-Bissaka je podle mě top. Ale abychom se vrátili teda k tomu Arsenalu, dobře, že na to upozorňuješ, tak za mě klidně Yedlin z Newcastlu je dost zajímavá varianta, protože on tam může jít teďka s tím, že tam bude základ, ale nemyslím si, že on by měl problém se s Bejerinem střídat. Mm-hmm.
Víš, jakože... Ako určitě potřebuju, máme na to týždeň, že by prostě priviedli nějakého pravého beka. Hocijakého, ale prostě, že by tam nehráli s Lichtsteinerom. Ale ten Jedlin je podle mě fakt skvělý. To je třeba typ hráče, který by se mi tam jako taky líbil. No. A máme tady ještě jednoho beka, který teda není zraněný, ale v reálu nehraje. Je to Marcelo, který má podle všeho nadváhu, ale minimálně něco potvrdil trenér Real Madrid Solari, tak nemá motivaci a nechce se mu prostě dostatečně makat. Už vyhrál všechno a nemá důvod. A to je prostě problém. V momentě, kdy nemáš motivaci na sebe pracovat a tak dále, prostě stagnuje to do to dolu a je jedno, jak jsi dobrý fotbalista. Je to prostě všechno o tom každý den pracovat. Každý den se zlepšovat. Každý den být o kousek lepší. A je jedno, jestli natáčíš na YouTube nebo hraješ za Real Madrid. No a to jsme přesně hovorili, jak jsme začali ještě točit podcast, že prostě Marcelo tam reálně 3 roky nemá žádnou konkurenci. Mm-hmm. Přesně tak. Tam, když se vrátíme ještě zpátky, jak on byl před s Coentrám, že jo? No, to jsme rozprávali, no. Takže on byl, no jasně, ale bychom to řekli tady, ty vole. Já vím, ale jako, já jsem to, nechcel jsem řešit už ty 5 roky dozadu, ale stal jsem jít do těch troch, věš, tak. Aha. No ne, já jenom bezkrátce jsem chtěl říct, tam bol, že... Jasné, že bol. Právě, že oni celou dobu bojovali s Coentrám a potom už tu konkurenci ale žádnou neměl. Tam reálně nebyl nikdo, že jo? Tak víš, jako reálně tam byl Danilo, který vě zahrad na ľavo. No ale ten tam byl snad jenom rok, ale myslím. No a na čo za ní zaskakoval vlevo, ale to je furt všechno, že někdo zaskakuje. Nikdy se s těmahle hráčima nepočítalo do základu. No určitě. Ale čo můžu být radí je to, že vlastně Hakimi, který je pravý obranca, v Dortmundě hraje ľavého obrancu a hraje parádný futbal. A chceš mít na levém beku praváka? Já třeba ne. No ale v Dortmundě tak hraje Hakimi, lebo hrál parádně. Lebo nevím, či sleduješ toho Hakimiho, ale on je pravý obranca, hral Pišček. Ale Pišček se zranil, išiel tam Hakimi, Hakimi odohral parádny zápas, no a potom povedal si trenér, že vydám Hakimiho naľavo, vieš, naľavo tam má iba Šmelcera, myslím, a ešte toho Zagadu tam dokáže zahrať. Čiže to Hakimi, ale vie zahrať aj ľavého obrancu, čiže dal Hakimiho naľavo a proste Hakimi hraje parádne. Čiže prečo nie, vieš. Jasný, proč ne. A otázka je, jestli je to prostě hráč pro Real Madrid, protože Dortmund a Real Madrid je dost velký rozdíl. No jasné, ale tam, keď se vyhrá reálně ten rok, víš, například aj Carvajal se vyhrál tak v Leverkusene, myslím. Vallejo to jo, ale furt Carvajal byl jako pravý back. Víš, že je to furt o tom, že Hakimi může zahrát vlevo. Otázka je, ale on jestli... tam hraje reálně dobré. Já neříkám, že ne, ale má to pořád svoje limity. Prostě víš, že to, že hraješ přes nohu jako back, má prostě svoje limity. No má to, ale například si vezmi Denisa Irvina, těž byl ľavý back a hral pravou nohou. Jaký problém? No, OK. Tak máš pravdu. Ako podle mě se to... podle mě se to dá za... Já nemám na to, co říct. Nemám na to, co říct, takže máš pravdu asi. A keď tam hraje reálně dobře, tak prečo nie? Alebo tam mají teda z toho mladíka, jak se volá, Reguilon, či jako? Reguilon, ne? Vůbec nevím. Teraz tam hrál posledné zápasy a prostě hrál. No, jako vím, že byl v sestavě, co jsem viděl, ale nekoukal jsem teďka na... Hele, mě jakoby teďka Real jako nebaví, takže teďka jako na Real prostě nekoukám. Podíval jsem se na něj. Prostě, čo jsem tak sledoval reakcie, tak všetci byli z něho oveľa viac značení, jako prostě z Marcela, věš, to je blázon, prostě ľavý krydelník, věš. No, jasný, no. Uvidíme, jak to... Tak on teoreticky prostě pro ní může být pomoc, když odejde jinam z toho Reálu. Do Juventusu, na ľavého wingbacka a jdeš. A podle mě Juventus ho absolutně nepotřebuje. Já třeba být jako Juventusem tak ho ani nechci. Protože mají tam Alexe Sandra, který je mladší a je taky kvalitní. Neříkám, no, že je lepší než Marcelo. Kolik je mladší, víš? Není ho věda mladší z Alexandro, to bacha na to. Tak počkej, já se schovám, pojďme, kolik mu je. Ale podle mě mu určitě není 30 Sandrovi. Tomu je třeba 27, 28 ne, max. 27 nemá určitě. No, má 27. 27 nemá určitě, v žádném případě. No, tak má 27. No, takže, hele, za mě prostě dobře, jsou to 3 roky, ale prostě Juventus má hrozně starých hráčů a nemůžou si dovolit přivízt dalšího třicátníka. Ale jo, prostě... To je přesně problém, který mělo ACčko a na tomhle ACčko šlo úplně do prdele, protože měli tu dokonalou generaci, ale pak začali nakupovat, nebo ta generace postupně stárla a oni to neobměňovali. Takže Juventus právě naopak dobře, přišel Ronaldo, ale potřebují spíš
kupovat mladý hráče. Ale reálně jako Marcelo, 100% půjde do top klubu, on prostě nepůjde Marcelo do ACčka momentálně, víš. Jo, ale proč ACčko? A to, no, já nevím, ale prostě do kterého klubu reálně vidíš Marcela jít? Fuha, Manchester City, Chelsea, a... Bayern, kde hraje Alaba teďka špatně. Počkej, kdo hraje? V Arsenalu, no v Arsenalu ne, tam ten Kolašinec hraje výborně. Ako ten, to City ještě také, no do Arsenalu Marcelo, víš. Představit. No. Ale to City by to vždycky mohlo být, lebo Mendy je Mendy prostě. Mendy je prostě furt, on je top, ale je furt zraněný a to je problém. A prostě narávají už iba ten Zinčenko, který je vlastně ofenzivní záložník jinak a Delf, který je vlastně střední záložník. Čiže... Yes. Tam by to dávalo, tam no, City by jako dávalo smysl zvlášť s jeho technickýma schopnostma. No, to si dobré povedal, určitě. To by asi dávalo smysl, to City. No, a potom... Ale stejně tak Chelsea, úplně stejně. No, jako si Alonso, víš, to je to jisté. No, ale on je zase gólovej, ten Alonso, tam je to... No, tak má kupat co techniku dobrou, hej. Tak, hlavně se dostává do těch... Bavíme se teďka o Alonsovi. No? No, že Alonso, kromě té kopací techniky, se dostává do finální, prostě dostane se do vápna a je schopný dávat góly, nejenom ze standardek, ale i ze hry, což je taky dost důležitý. No, ale víš, on hraje reálně někdy na úrovni Hazarda. No, teď já vím, no, právě. Čiže... Ale i to je umění, víš, dostat se do toho, no? On jako umění tam stát, ty musíš mít dobrý výběr místa a tak a tohle prostě Alonso má. Ale trošku zaostává v některých věcích, no. Samozřejmě, Marcelo je mnohem lepší, o tom jako žádná. A, no, ale mohl, Marcelo by teoreticky mohl do Chelsea s tím, že by to fungovalo v podstatě jako teraz. Marcelo je ofenzivnější jako Aspi, víš, a keď útočia, tak se vlastně poposuvají, víš, David Luiz pôjde viac na ľavo, Rudiger do středu, Aspi pravý stoper a majú, zrazu máš na troch stoperov, Jorginho pred nimi a už to máš trochu upravené. Yes, určitě, za mě určitě taky, ale prostě určitě půjde do top klubu, tam jako není moc o čem. Případně vlastně zapomněli jsme úplně na Paříž. Tam klidně taky jako může jít. Jo? Tam prostě těch týmů, kam může jít. Týmu, který mají top levýho beka, není moc. Jo? On prostě Marcelo má hodně na výběr. Podle prostě krajná obrana, prostě Dani Alves a Marcelo. Tak Dani už tam ani nehraje základ, už tam hraje totiž tuším ten, jo. No ale minulý zápas hrál, ale to víš, on tak jsem. Jo, no jasný, jako to jako v tom topu by to bylo skvělý, teďka už je to horší, no, když už... A kdo by bránil prostě. No jasný, no, tak Dani mu je 36 nebo 35, nebo tak nějak, to je. No. Ten už má to nejlepší za sebou. Marcelo furt jako ne, podle mě, on jenom potřebuje se znovu nastartovat. Potřebuje nový prostředí a potřebuje změnu nějakou, prostě potřebuje změnu, aby měl znovu důvod pracovat, znovu důvod makat a nějaký další důvod se zlepšit. No, alebo prostě poriadnou konkurenciu pro cena nebo, víš? To je druhý point, no. Jo, a to je furt ta změna. To je ta změna, že no. Bude tam nějaký nový hráč, že koupí se nějaký hráč za hodně peněz na levýho beka a donutí se. Jenomže víš co, to je... Já si myslím, že Real by víc viděl na tom, kdyby ho prodal. Protože vem si, když koupíš top levýho beka, jo? Koupíš top levýho beka, donutíš Marcela pracovat, a jediný, co dostaneš, budeš mít top dva hráče na jednoho no. Tak a stejně jenom jeden z nich bude muset hrát. Tak. Takže ve finále se ti vyplatí to Marcela prodat. Prostě. A Marcelo prostě není hráč, který bude ti sedět na lavičce. Ne, to vůbec, to v žádném případě. To ne, no. Jdem na otázky? No, tak myslím, že už máme asi hodinu 10 určitě. No, to zase bude 2 hodiny, ty vole. No, tak ten první zápas... To jsi vybral takovou klasickou můj oblíbenou otázku, kdo vyhraje, ty vole. Já ale jsem tam dal taky point, že Česko hraje s Brazíliou, víš. No, jasný. Kto vyhraje přítelský zápas typovat, no, jako no. Vyhraje, víš, skončí to 0-0 prostě. No, vyhraje ten, kdo dá víc gólů. Když žádný nikdo nedá, tak bude remíza. Ale každopádně je to pěkný zápas, to Česko. Ne, já se na to hrozně těším a doufám, že se na ten zápas dostanu. No. A abych se mohl jako podívat živě. A keď Brazília tam pošle jakože vážně ty největší hvězdy, víš, prostě Neymar. No, fuha, však to bude extrémně zajímavý. Já doufám, že Neymar bude fit na ten zápas, aby mohl hrát. Neymar bych hrozně moc chtěl vidět. No. Takže asi jenom můžu říct jako super práce lidem v České asociaci, který sem Brazílii dostali. No, respekt za to, že je dostali do České republiky. To je za mě jako... Paráda. Určitě. Jo.
To je za mě jako fantastický úplně, protože nepamatuju si, kdyby tady byl na přátelský zápas asi nikdy takovýhle, no minimálně za tu dobu, co koukám na fotbal, jako nikdo. A ještě jakože, víš, také Južné Ameriky, lebo reálnější s nějakými evropskými si to dohodneš, víš, že jsou přesně, s Němcami, alebo s kým, ale reálně, že Brazília cestuje tu a ještě zavíte do Česka, tak to je mega. Jo, to přijde, taky přijde mi to jako prostě úplně fantastický. No a to si myslím, že asi tak všechno, co chcem říct o tom zápasu. No, asi skončí to 0-0 aj tak. 0-0. Já nejsem fanoušek, víš, přípravných zápasů reprezentačních, čiže... Já taky ne, já to ani nesleduju, ty přípravné reprezentační zápasy. Na tohle se podívat půjdu, protože to bude živě v Čechách. Víš, no a je to Brazília prostě, víš, tak to si... Tak, půjdu. Přesně, přesně. Víš, ale přípravný zápas Slovensko, Bělorusko má teda nezaujíma, víš. No vidíš, no, Češi hrají s Brazílií, Slováci tady Bělorusko. Já nevím, či hrají s Bělorusko, já jsem to iba tak trepl. To budu hrát s někým podobným, ale... Aj tak jsme lepší. Ďalej. No, povídej. Mal by Mourinho zkusit už reprezentační futbal? Ne. Nie. Ani podle mě. Je brzo. Hrozně brzo. Tak, tak. To už jsme se bavili minule, měl být do Itálie, to bych asi nějak nerozvážil. No, ale jinak nevím, či si postaral, už mal prvé vystupeně v telke. No jasně, že jsem to viděl. Já, a povedal, tři ponuky už odmítl. Jo, tak jedna byla z Benfiky, že jo, to je potvrzený. Ty no, další, kde se neví odkud. No, tak těžko povedal od koho. Těžko, no, ale... Huddersfield změnil manažera. Prosím? Huddersfield změnil manažera. No, ne, já si myslím, že on prostě čeká buď na Real, nebo na Inter. Tam podle mě on jiný možnosti ani jako nechce. Za mě, si myslím já. A že on si stále, já si stále myslím, že skončí 20, ale to je můj tip. Aha, aha. A to je takhle, to jsem zapomněl, to je třetí, no. Vzhledem ke Gattuzovi, no. Asi, to, právě proto to je můj taký tip úplný. Hele, můj tip je třeba Real, jako. Já... Kámo, když Real angažuje Mourinho zase... Jako když si vemeš, tak on prostě vybudoval ten tým, který vyhrál všechny ty trofé. Jasně, vyhrál to už pak Zidane s Ancelotim, ale on prostě, jako víš, když přišel do toho Reálu, tak ten Reál byl úplně v prdeli. Oni byli úplně prostě mal, tragický. Oni asi 8 let v řadě nepostupili. Pedro Leon s Granerom a s Roystonem Drentem, víš, v středě zálohy. Tak... tak jako Graner hrál i pod Mourinhem, jako pozor. No, já vím, to je druhá věc, to je pravda. No. Ale, no a pak střídal Modrič, ty vole. No, to je, to zaujíháme. No, tak, přesně tak, no. Je Paco Alcácer nejlepší útočník v této sezóně? 43 minut na jeden gol. Za mě ne. Ale gólovou statistiku má parádnu. Jako dává hodně gólů, ale prostě... Nejlepší není. Za mě, co já chci od útočníků, góly ve velkých zápasech. Góly v momentě, kdy to nejvíc potřebuješ. To znamená, statistika 43 minut na gól je dobrá věc. Je to fantastický. Je to jako prostě... Vlastně jsou to brutální čísla. Ale je důležitý si uvědomit, že on šel často z lavičky. A je jednodušší prostě mít takovouhle statistiku, když jdete z lavičky, než když hrajete každý zápas základu, jste unavení, soupeři už vás znají a tak dále. Druhá věc, pro mě jakoby jsou podstatní ty velký zápasy, v momentě, kdy jde o všechno, primárně Liga mistrů, v který teda Dortmund není, ale když ne Liga mistrů, tak prostě velký zápasy v lize. A takhle, v Bundeslize je to pro mě těžký, protože on tam, kromě Bayernu, jako nemá žádný jiný velký klub, víš, proti kterým může fakt ukázat, že v momentě, kdy hraješ Premier League, máš tam Tottenham, Chelsea, United, City, Liverpool, Arsenal a máš vlastně 6 soupeřů, pokud hraješ v top 6, tak máš 5, proti kterým si můžeš ukázat a můžeš dokázat, že jsi fakt dobrý a že dáváš ty góly i ve velkých zápasech. A v Lize mistrů nevím, jakou má statistiku. Já se podívám. Lebo... Ale tak Dortmund teďka jako hlavně hraje Evropskou ligu, že jo? Dortmund hraje Evropskou ligu. Ne, čo si. Počkej. Počkej, já ho tam musím najít. V Lige majestru jsou. Píčovina nejsou. Tak mě už potom jebe. Určitě je Dortmund v Evropské lize. Já tady musím najít, jaký on má statistiky přímo. Lebo potom... Protože já jsem řešil, že právě chci jít na Evropskou ligu, že tam je Chelsea nebo Dortmund a tak, že tam je víc těch týmů.
Počkej, kde mají zápasy? Jo, tady by mi to mohlo snad něco už najít. Ty kde to hledáš? Na tom já to právě hledám na transfer marketu, ale nikdy jsem tady nehledal zápasy, víš, takže. Ještě se stavím, že budem rychlejší jak ty. Hele, ty vole, tak fakt ne? Prvý jsou. A jo, hrajou to. Hrajou fakt Ligu mistrů. Hrajou jedna prostě. Jasné, že hrajou Ligu mistrů. Mají s Tottenhamem. Oni z Atletico Madrid hráli, ne? Ty vole, tak počkej, jo. Oni Atletico Madrid vyčapali 4 nebo 5-0. Počkej. Určitě prostě. Jo, tak ty vole, tak nevím, s kým jsem si je splet, aha. Takže tam je Chelsea teda. Ty vole, tak to je na hovno, já jsem chtěl jít na Dortmund na Evropskou ligu, kurva. No to je jedno. Dortmund na Ligu mistrů, prostě. Cože? Pošli na Dortmund na Ligu mistrů, prostě. No, to ne, já chci jít na Evropskou ligu, koně. Ale ne, tak to je jakoby, to je jedno, to je složitější, proč? To ti vysvětlím jindy. Mimo. Pojďme dále. Jo. Kam by mohli zamířit manažeři bez angažmá? Zidane, Wenger, Jardim, Conte. Zidane do Juventusu, Allegri do Realu. No. Wenger netuším, kto jeho zoberie. Podľa mňa Wenger by mohli skľudne nejakú repre trénovať. Mm-hmm. Jardim, Conte. Tak za mňa Jardim ACčko a Conte? A Conte, no to neviem. A Conte pasuje do talianskej ligy. Ja viem, no. Tak nevíme, ako no, proste... Fúha, co já vím. Může klidně to ACčko nebo něco takového. Proč ne? Mně by se páčilo najviac, kdyby Zidane šel do Juventusu. Hmm. Mohlo by to být zajímavý v té lize mistrů hlavně, no. Proč ne? Uvidíme. Potom tady asi jako nic moc nevymyslíme, no. No, asi ne. To mám taky typy. Yes. Další? No, pročítaj. Jak moc ovlivní jarní část Ligy mistrů pro anglické kluby to, že není v Anglii zimní pauza, stejně jako se to několikrát, prostě stejně jak to bylo vždycky. Prostě už to takhle je. Samozřejmě pro anglický kluby je to nevýhoda, o tom jako žádná. Ale kvůli v tom obrovský peníze a v Premier League, nejenom Premier League, ale celý anglický fotbal určují zápasy televize. To znamená, televizní stanice rozhodují časy i datumy zápasů. To jsem rozprával v tom videu o Sarin vlastně. Jo, teďka jsem se chtěl zeptat, jestli jsme to už nějakým videu náhodou neříkali, ale jsou to právě ty televizní stanice, které o tomhle rozhodují. A to je důvod, proč se někdy hraje prostě tak nesmyslně, že máte ve čtvrtek v Evropské lize večer zápas a hrajete v sobotu. Nebo v neděli o 12. Tak, nebo v neděli o 12. Jo, prostě není to tak, že by asociace a anglická vycházela vstříc klubům, ale ona vychází vstříc televizím prostě. Ako, určitě to nějaký vplyv má, no, ale... No, jako určitě. Když určitě ty týmy kvalitné, tak prostě, hej, jako minulého roku Liverpool, no. Prostě. Přesně, oni prostě potřebují mít širší kádr, než mají určitě týmy v zahraničí, no. Ale keď raz budú kvalitní, tak proste to dokážu. Minulý roku bolo City ďaleko, Liverpool bol vo finále, potom ako bola dlhá odmlka, ale to si musíme reálne priznať, že tie kluby od nejakého roku 2012 vyhrala Chelsea Ligu majstrov. No ale už tú dobu, ako tie kluby v Premier League nemieli kvalitu. To je od 2010. Od 2012, proste 2016 tam proste nebola žiadna kvalita. Ktorý klub ešte mal kvalitu bol United v roku 2013, čo vypadli s Realom, lebo tam proste bol Van Persie v takej forme s Kerikom, že až. Jo, ale stejne nemieli vôbec na to vyhráť Ligu mistrov. Ako... Ale Real poraziť mohli minimálne vtedy. To jo, ale ten, no, ako to asi jo. Vieš, no, ale to je jedno. Ale reálne tam neboli kluby. A teraz kluby už sú lepšie, nakúpili poriadnych hráčov a už to je vidno a tá pauza podľa mňa robí strašné minimum. Niečo ešte robí? Jednou?
že ta pauza robí strašné minimum. Ako niečo zrobí, ale hlavná je kvalita. Souhlasím, ale za mě jako má vliv. Za mě má vliv ne v momentě, jestli se dostanete do čtvrtfinále, na to nemá žádný vliv, ale má vliv na úplně ty finální části, víš, semifinále nebo to samotné finále, no, ale kdy ty hráči prostě jsou unavenější a tak, na to podle mě má dost velký vliv. Tak to ti zase můžu povedat, že máte, ale pozri, jaký mají v Anglicku rozpočet. Vy si tu kupujete hráčov za... Everton si kúpi hráča za 50 mega, West Ham za 50 mega, vy si kupujete za 80 mega, vieš, čiže na druhej strane tak môžu kontrolovať. Vieš, ako dobre. A mají pravdu. Menej pauzy, ale zase anglické kluby majú tisíckrát viac peňazí, širšie kádry, proste hraj. Konec. Áno, ale na druhou stranu proste neutrácí anglický kluby podľa mňa o nic víc, než třeba Barcelona. Jo, jasně, Everton utrácí více jak Sevilla, ale co se týká těch velkých klubů, tak tam už ty rozdíly nejsou velký. Ale šířkou kádru, hej. Do šířkou kádru, protože musí. No, no však, ale víš, mají šířku kádru, tak vědě, jako určitě, jako hovorím, určitě to robí něco, ale podstatná kvalita, podle mě. Liverpool neprehal Ligu majstrů kvůli tomu, že mali unavených hráčů. To ne, to ne. To se shodneme, že ne, ale za mě prostě by to určitě pomohlo. A, určitě. No, tak, a co se asi shodneme na obojem? No? Asi. Ale není to ten klíčový faktor prostě, že nemáš pauzu a prehraš. To ne. Další teda bude někdy livestream na Instagramu nebo na YouTube? Z mojí strany ne. Takhle, z mojí strany ne, pokud se bavíme o nějakých na stream, na jaký jste zvyklí, tak z mojí strany určitě ne. Nevím, jak u tebe? Tak FIFU hrát nebudem. Tam se to výsledně píše na FIFU, ne? Tam jsem se ani nedostal. To byla jakoby jenom ta první otázka. To byla jakoby první polovina. No dobře, už si skočil do druhé poloviny. A za mě teda druhá polovina otázka je, jestli budu hrát třeba FIFU, nebo tady je otázka, jestli budeme hrát spolu FIFU. Tak nevím, jestli spolu, ale já FIFU určitě hrát budu. Myslím si, že někdy duben, květen, prostě do možná od příští sezóny, uvidím. Nejpozději jakoby od začátku příští sezóny bych chtěl začít na ten náš druhý účet hrát jednak FIFU a manažera, který manažer mě baví asi jako ještě víc. Takže jo, jenom je potřeba prostě dodělat primárně nějaké věci tady na tom účtu. A plus já se chci taky dostat někdy na hřiště. Teďka je dost zima, ale chci se dokopat někdy, že prostě půjdu zase natočit nějakou fotbalovou challenge. Takže ale budou určitě i takovýhle jako streamy z té FIFA nebo z manažera. Tak třeba z manažera jsme říkali, že bychom hráli proti sobě, ne? No jasné. Takže no, rozbíjem. No a třeba velká dokupují do FIFA, nikdy nevíte. To asi ne. Bys dostal bídu. No, pojďme. No. OK. Myslíte, že se budou přidávat do fotbalu další technologie? Jo, asi jo, postupně. To je otázka času všechno. Myslíš, že se budou přidávat technologie? No, podle toho, aké technologie, víš, to je taká... Ako podle mě už nějaká změna, myslíš, že přijde reálně? Ako video... Tak jako minimálně si přidá jako to video, že jo? Jako všude. No. No to, a to během, že už je, ale co další věc to přijde? Tak dlouhodobě se nemusí řešit jenom ty klíčové situace, můžou se řešit i žlutý karty a tak, víš co. Víš, jakoby neříkám, že to chci, ale je to možný. Jako tak, za mě ten příchod těch technologií, víš, jakože postupně, my jako technologie se může brát i to, že se objevila firma Opta, která sbírá statistiky. To je taky nová technologie. No, alebo prostě nové kopáčky přijdou. No, tak jako ty přijdou 100%, že jo, ty vole. Ultra prostě tenky, alebo jaký. No, to už jsou teďka má. Hele, třeba co mě se líbilo, tak nevím, jestli jsi to bylo ještě, když Raul hrál v Reálu, tak hrál se sluchátkem, nevím, jestli jsi to viděl. Vážně? On hrál se sluchátkem, ano, mé trenér mu mohl s ním komunikovat přes sluchátko. Tak to je mega. A to je za mě, a zkoušeli to v přáteláku jenom, protože mu to nepovolil jim to v oficiálním zápase. A to jenom teďka jsem si vzpomněl, jak se bavíme o těch technologiích, tak to reálně je třeba něco, co by jako mohlo
Víš, jakože, protože vem si, že teďka trenér stojí na lejně, křičí tam jak magor a potřebuje, víš, dostat nějak tu, dostat message k těm hráčům. Tak aby to jenom řekl kapitánovi a ten už by jim to předal. Ty vole, představ si, že ti dospává nějaký manažer. Celý ti tam, čas, prostě. No jasně, ti tam jebe do ucha. Ne? Typu Conte, víš, který tam skáče. Ty krávo, no, tak to bych to vyhodil a rozšlapal. No, porazil, bych jsem prostě vyhodil sluchátko. No jasně, jo. Víš, keby ti tam rozprával taky, víš, taký krudný trenér nějaký, že tato, víš, raz za čas, no ale prostě představ si Conteho, však on prostě... Já vím, ale víš, Conte zase je to vždycky, zpravo, jak to využíváš. Ale je to vždycky tím stylem, jak to využíváš, protože klidně Conte tam může skákat na lajně, ale potom, víš, může si jenom vzít jakoby nějaký mikrofon nebo prostě něco, do čeho to bude povídat, nějakou vysílačku a říct to do ní jenom občas. Víš, občas jenom ty taktický pokyny klíčový říct hráči a předat to. Myslíš, že Conte by byl občas, on tam mává na těch hráčů non-stop prostě. Běhá. No jo, ale tak on tam může mávat, co chce, ale... Ale na rozprávání, víš. Kričí, no, víš, aj Klopp to jisté prostě, víš. No jasně. Fabinho dá zlou nahrávku a už to dostane prostě. No to je... Je to jako možnost, prostě, co třeba by taky mohlo být zajímavý. Vždycky o tom, jak to využiješ potom ve finále, ale myslím si, že je to zajímavá možnost. Uvidíme, co přinese budoucnost. Přesně tak. Finišujem, protože už je 15:20, takže určitě. Aby se to ještě stihlo nahrát a tak dneska. Určitě. Okay. Tak asi všechno z naší strany. No. Přesně, asi všechno. Můžete se těšit zase na další rozkecáno příští týden. Zítra vlastně vyjde tvoje předpokládáno, je to tak? Tak. Doufám, že budeme s typama tentokrát přesnější. Tak to je, no. No a asi tak, asi všechno. Možná jedna poslední otázka moje na vás. Tenhle víkend není Premier League. A teďka otázka. Mám dělat rozebráno, když není Premier League, a podívat se na zápasy, který jsem sledoval, což by byl zápas v poháru Chelsea-Tottenham určitě, stejně tak Arsenal z United, že bych rozebral tyhle dva zápasy a plus na to se budu dívat o víkendu. Acečko hraje s Neapolem. Tak, takže teoreticky by to nemusela být jenom Premier League a dal bych takovou matlaninu prostě zápasů, na který se já budu dívat. Jo, že bych dal prostě asi i na Juventus s Láciem se budu koukat, pokud nehrajou ve stejný čas. To je tak. Takže Juventus s Láciem jako mám v plánu. Nebo ne, pohraju v sobotu. Aha, no tak super. Takže bych se pravděpodobně mohl podívat asi na tyhle čtyři zápasy a dost možná o víkendu se ještě tam bude něco, takže bych se třeba na něco podíval. Tak dejte mi do komentářů, jestli něco takového chcete. Určitě chceme, lebo já už jsem s tím rád celou videu. S čím? No, v predpokladanom som rátal, že v pondelok vyhodnocuješ tikety, takže... Aha, no tak to ja môžu vyhodnotiť v iném videu, to není problém, že jo? No, tak to hej, ale môžeš. Ale to je spíš taká otázka pro lidi, no, jakoby, jestli by ste niečo takového chteli, môže byť, tak mi to dejte vedieť do komentářů. Co mají napsat do komentářů, rozhodně Vlko? Ne, alebo budeme nadávať potom. Tak napište do komentářů, já nevím, tak prostě jak jenom, napište tam ano, třeba chcem. Ano chcem, nebo napište ano pane. Každý, kdo napíše ano pane, tak to pak udělám. Dobře. Souhlasíš, Volko? Ano, souhlasím. Měl si říct ano pane. Naťahuješ to zase. Ne, končíme už ty vás. Dobre, majte sa. Ahoj.